Pan Tom. Ještě, že nejezdím na sběry. Šéf mistr Slabko výroba, vole. Šéf mistr Slabko. Takže nazdar, Parto, my vás vítáme z středečního streamu společně s panem Chrastidlem, který má dnes sváteček, takže gratulujeme mu. Ano, jo, děkuji. Kde máš toho koně, nebo aspoň koňský guláš? Ono je dneska v polském kalendáři Slabko, nebo jak to je? Ano, Slabko. Ty vole, jasně, jo. Tak budem slabčí do toho. Slabkobí je takzvaně v polském kalendáři, takže jo, to dnes odpalme, já jsem zapnul zálohy, takže pojďte a já bych si dal vydělávač peněz teď můj nejvíc. Já jsem si ještě nezapnul zálohy, vydrž, to by nejoblíbenější. No jo, tak mě už to tady 5 minut běží, ty vole, to je zase. Máš hudný, no. Pretty fly for a white guy. Může se to říkat? Ne. Ne, už ne. Nyní už ne. To bylo hodně. Teď špatný, už to je jenom for guy. To taky a to už se zase smí. Musíš říct for neutral gender. For neutral gender. Ne, tenhle tak nechci, sorry, nechci tenhle tak. Nechci. To berete za chatu, ty vole. Teď jsem s ním měl kolik spot? 8000. Ale proč mi nejde? Chrastíš, kdy ty si už konečně to uděláš, jak se tomu nadává? Myší. Tu myší. A ti to doprče smíší. Tedo, nazdar, čau. Hele, máš svátek, měl bys dneska prostě si dát jednu prochorovku s 8000 spotem. Ne. On mi říkal, že to neudělá do té doby, než ty si nesplníš tu misi za RTD. Tak to neudělám v životě, ale vole, protože ta je nesplnitelná, vole. To je slabko mise. To doufá. Já nevím, jo, to bych musel podplatit celý tým. Nepřátelský a možná i svůj, protože se většinou nedá udělat hlavně ta assist. Já už si tu 3000 jako udělám, ale... Kam jako jedem, tady chcípnou. Nevím, někam jedem chcípnou. Já jdu asi po kvíli životě na střed. Já jdu taky na střed, tě podpořit. Podporujte se, kluci, tahejte se za bambule a my jedeme do ode města. Tebe vytáhám za bambuly. Nazdar, tahej, za tu mojí bambule. No hele, on jak s náma dlouho nehrál, tak mu nějak nerost hřebínek, ne, sraz mu ho tam. Schodil do jezera. Svítí, viď? Tam mám skočil. Svítí, jo, ty nesvítí, jezera, to je dobře na slabka. Nazdar, kudu to vláděl, zdravíme všechny. Nikdo, jo. No my máme s Tomem hroznou radost, zde to z toho, že se nám podařilo posunout naše moštování na nový level a už teď můžeme říct, že jsme zdvojnásobili výtěžnost a že možná nám zbyde i na ochutnání pro ostatní, protože to zatím tak nikdy nebylo. Ty vole, cože? Tak to jsem střelil pozdě a ještě blbě. Takhle moc tě chtěl. Co to je? Tam nějaký server. No, to nevím. Seremi. Ještě mu dám pás aspoň, když už nic. Jsi udělal moc hezky, jo. Asi tady střílí nějakou blbou dírou, ty no. Jsem ho za wrong postřílel trošku. Máš tam nějaký wrong hole? No, trošku wrong hole, no. Ještě to jsem to furt... ...dýlí naslepo. Marhádi zlatí, chundelatí, E5 a sepa. Ty vole, a už je tam tady. Dobrčej, ty bys couvala trošku. To blbý, když traduješ 400 za 200 pade, to mě nebá, vole. To mu rozumím, no. Asi radši ne. Rozbiju to autiško. Ty vole, 50 TP se schovává za mnou. To jsi normální. Ty mě máš pomáhat, ty blbče. Tak jo, proč je to, vole, hoši? Vidíte to? To je slabko. Tak chceš nechat umřít našeho pročiťáka? Já jsem nechtěl, jako. Uchodem za tenhle shooter už se nevyplatí jezdit, oni do něj udělali díru a je do něj vidět. Oni to totiž celý dojebánkovali, víš? No, já bych chtěl vidět toho kreténa v mincu, který tohle vymyslel zase. Ježíš, on ten Super Conqueror je navíc ještě jako dement, ale to je jedno, to se nepatří. Není to úplně vončo, no, právě ořechové, to je vidět, no. Hochu, tady je to špatný, myslím, v tom týmu samý slavka právě.
1. A zdarčí ne. Cílejte je! Mě to nás docela jako jedou, hele. Už se můžete někdo dozad tady. Musíte teda jet. Jak to myslíš jako dozad? Já tady mám super kontráž a tak. A to není úplně... Kdo to chce, tak ho upadne, víš? To není úplně grande grande a 50 TP úplně s náma nechce, ale... si hrát. Jsou slabkové, ty vole. Kamaráde. Dobře. Já se přejedu teda. Vy jste dementi, kucí vole. Pak jste dementi. Bochu, oni mě tady prostě jako... Docela nechaj, viď? Docela, bro. Docela hodně. Co jsi jako čekal, vole, že ten Progetto... To jsem podělal strašně. Ne, ne, jsou na mě rá, jo. Tak koukneme ještě na Toma. No teď jsem dostal zbytečně z toho středu, od kterého ujíždím, že jo, protože můžou. Kdo dneska slaví svátek? Pan Chrastič, je vychraštěn. Jo, jo, ale žádný kůň, takový. Žádný koníci. Těžká nepohoda. Tyhle na tom středu je jako opravdu tolik tanků. Jo, já nepotřebuji chodit do práce bez sněhu. To je pravda. A nikdo nespotne. On ne to, nedat nosí sněhule, my jsme mu vždycky smějeme, že vypadá jak robot. No, právě. On je nešprtne nikdo vůbec. Nikdo nespotne, no. Hezký. No není potřeba, tam jsou všechno slabkové, vole. Pojď. Teď to Tome musíš vyhrát. Ať si můžeme natočit nějaký hezký replay. No, já si pěkně počkám, ho. To asi nebude dobrá hra. Jsem dostal zbytečný ránek. Ze 6 kilů mám jeden já do 10, dobře. Musel by ten tortoise jet, to je jediná vůbec možnost. Jsem si nezahrál, úplně jen tak jako by the way, protože ty lidi to no, taky dá. Pan Chrastidlo je válečný veterán. Ne, pan Chrastidlo. Pan Chrastidlo rád jezdí na bílém koni. Tak, tak. No právě, že nerad. Ne, ne, teda na koni. Už se nesmí říkat barva. Přesně, tyjo. Ještě dostaneš ban. Dostal jsem ban od Tomy Okamury. Fakt, jo. Ne, ne, ne. Naštěstí. Zapalí! Ty jsi vůbec nezapálil. Ty hejzle, tam nejsiš takhle vidět, jo? On může střílet, jo? Ten mu se sere. Jeho dingnul, jo? Když jsem naposledy dingnul muce, tak nám zabil 3 další tanky. Jo. Pěkně to dál, pěkně to dál. Tome, hoď to do jezera, jdem hrát. Něco jinýho, přesně. Zas to protahuje, ty vogo, ten kluk je prostě na ty dramatický konce. Ale dokud je tady T95, ještě nic není prohraný. Co je úplná, vole. Pozor, ale on nejezdí tam na slabká, ty vole. Neukazuju, kdo se hrát to jinak. Teď bys musel zajet pro tu E3-ku. Jdu pro ní, no právě. Pojď. Ale ne, levou, tady. Já to vidím. Přesně, už letí hovno, ještě neletí, tady nejsou naštěstí, ale... To je blbě... Hele, ale oni spolupracují docela, ten Indián už jede dozad. Leopardík se spot, toho můžeš zabít. Já bych ho zabil, bej tebou. Yes! Dobrá práce. E3 chcípla. Jeď pryč. 130. Bude bolet. Přebíjíš? Mhm. Výborně, zatáhni to. Ale parto, jde vám někomu zhoršit kvalita videa u Lexi? Hala part, no. Tam mám automaticky jenom 1060. Neskoušel jsem jako zhoršovat kvalitu videa, popravdě ani. On to má rád. To jiný nepotřeboval. Krastič potřebuje co nejhorší kvalitu videa. Já myslím, že to jde až po nějaký době, co se na tebe kouká, nebo jak, tak to je. Aha. Víš, jak to Twitch má, oni to nějak... Nevím, oni ti nikdy neřeknou jako přesný pravidla, ale... A když mají místo na serveru, tak ti dělají takový ty věci, které jsou normální u těch lidí, kteří mají spolupráci, nebo jak se tomu říká. Jo. 11-12, OK. Ježíš Maria, slabko.
ty vole, dobře tě minu. On chtěl tebe, vole. Ne. Jak mě mohlo vzít zezad? On ještě zapálil. Pomněme zezad, chápeš to? No, no, ty strvové teď hoře, já je normálně trefuju hovnama. A hořej skoro pořád, ty vole. Ne, se ti stále. Tak toho budem, to hoří skoro vždycky, no. Když trefíš hovnem strva, tak to je úplně jak bomba. Tohle byl smolík, která o mě veme isu na zezadu, vole. 1080 auto. Ale Zdenda má pro 1080 auto. To je hodně výkonný. To je ono. Zřejmě turbomodel. 1080 koně. Tak co vy, kluci, tady? Co jste mezi tím vymysleli? Já bych dal něco jiného, pánové. Já bych to otočil zdova. Nevyhrále. Co vytáhneš? Nějaký pořádný prémko, pojď. Máme ty zálohy. Chci prachy vydělat. Pořádný. Velký. Pochápeš, obrovský prachy. Chci making money. To je jiný párek, vole, bez hořtice bych prosil. Jak se zase uprostřed slova, ty vole. To jo, ty vole, nic legendárnějšího jsem nečekal. Dobře. Já jenom jestli se ti neudělalo špatně nějak vždycky. Víc to nikdy nechtěl jezdit tohleto. Ale tak jako no, víš jak. Ale tak jako víš jak. A ještě Plzeň. Nevím. To je vlastně jedno, co si vezmeš, když máš Plzeň. Ale v šestka, v sedmičkách. Ty vole. Ty vole, chuť to nějak pušnout, ne? Ježíš, to je přesně to, co jsem čekal, že zase řekne, ty vole. Ale tak, takhle vždycky končí ty hry, ne, vole. Tak vždycky začínají, vole. Končí ty vyhraný hry, ano, vyhraný hry. Ano, proti fázi jako AS75 se to pěkně vypušuje. Máš dneska posránkovou náladu, kdy chceš jenom sedět v rohu a řvát, vole. Mě to ne, vole. Já chci jít normálně doprava, ale jo, nechci jít proti fázi a 75. Jak chceš jít normálně doprava s tímhle? Doprava jedete, ne? Snad no. Kam chceš jako jít? Ne, nechci doprava, my pojedeme středem. Já jsem jenom plná. Tak je středa, tak jeď středem. No, jeď středem, já jedu plnej, vole. Plnej pravej, vole. Dáme úplně pravou. Papagaj, jo, jenom jedno hovno. Já vám jdu dělat potvoru. Nebo bych ten střed přejel, já bych nejradši jako přejel ten střed, víš tady myslím. To náměstíčko, je to blbost, toho myslíš? Jo. Proč? Jo. Že ti vidí do boku? Já nechtěl mě s tímto tankem, někdo střílel do boku. Nebudu mě střílel do boku, to nech rastidlo. Co? Ne, nejsem tady. Já jsem říkal, že jdu dělat potvoru, ne podporu. Potvoru. Potvorně se na něj usměje. A my jdeme úplně dozadu krasič, víš? Dejte no. On přijede, neboj, on na to rychlost má. I už ne. No, něco jsem našel. Hledal jsi něco? Asi ne, toho jsem fakt nehledal. Nic jsem ti neposílal. Nic si nehledal a přesto si našel. Jsi ale dobrý muž. Jsem totiž dobrý muž. Jsem totiž dobrý. Ještě umí, ale ty vole. Před náma Tiger 1, jedeme dál. Jo, pohodě, jedeme dál. Je tam KV-122. To má a být, E25, bylo. Ne, E25 jsem fakt nechtěl. Bude trolit, ale ta nás neprobije, ne? Když otočíš pro ty věž, tak jo. No pás maximálně. Ale tam vypadají stromy. Hele, E25 se spotla, pojď. Já musím teďka tady. Pojď E25, pojď. Snažím se tady otravovat tyhle ty. E75, ty vole, neměla problém, protože vyjede a narve mi. Tiger mi tady vybil, vole. Co říkáš? To udělal. Tiger mi tady vybil, nevím jak to udělal. Ty vole. Už je ta E25 mrtvá, není, víš? Není. Totiž je. Ale střílí po mně teďka. Ale to je docela sranda. Nějak nechce střílet. Tiger mě, hej, ale pomůž mě, prosím. Já nemůžu, ty vole, mám ne, tady proti se asi. Jo, tak sorry, všechny tanky, já jsem tegra. Skoro mrtvej, ty vole, nevím. Já se poseru, vole, ale... Zabijem toho Tigra a už ti pomůžu. Zabok, prosíš, už tam jedu. Zabok, prosíš. Překvapení, kdo tady je? Ale no tak.
to nemyslím vážně, že ne. Zap tohle slabka, ty vole, nebo už mě z něj škrábne asi. Dobrý, děkuju. No, alfa fáze mě dala kvůli tomu do píči, tak to ti vítala. Co tady je 25? Co vneš? Co vneš si? Nevidím ji, bohužel. Ty vole, proč jak malinká? Zebánek. A fáze vystřelila, viď? Fáze vystřelila, no. Ty vole! Zdraví Martina, že jo, co je? Ale tak až to fáze vystřelí, musíš skočit za to, za koleje? Jo, ale nechci tam najet. Musím, no, ale co mě ta fáze to... vytrýdí ránu s někým, já nechci dostat. Já už nemůžu dostat. Takhle vám to říkám. Když bys mě tam pustil na sidescrap, bych se na to vůbec nezlobil, hle. Chápu tě, no. Ale nekouká. Do píči, já jsem zapomněl, že tady ještě furt je 25. Já tam zkusím skočit. To je tady 25 ještě, aha. Hovno. No, a spod jsem ho. Nevidím to hovno, ale bohužel. Ach jo, já jsem blbec. To mi vůbec nedošlo. Uh-huh. Tak to byla slabkohra. A bacha, je tam ještě ten GVčko, jo. Uh-huh. A fáze si mě vybrala. Vaši mi vůbec nepomáhat. No a co asi dělám, vole, jak cítím tady na debily. To by jsem dělal pomoc, vole. Moc jsem si nezahrál, ale... No. Tady chlapci úplně neprorážej. Naše E75 není tak výkonná jako jejich E75. No, my přímý dělaj ho. Help. Všichni jsme mrtví, dejme. Ty vole, že jsem vůbec jel dopředu, mám pomáhat. Vole, to byla tak dobrá hra jak prase. A kdo jel asi za tebe za koleje, vole? No, jsem se vybrečil, to je dobře. Ale nedělal jsem tam jít já. No, jo. Ta wafle mě tam vzadu docela jako nasilovala. Mě taky wafle, no, wafle mě taky roztrhala, no. To jsme tam bohužel jako podcenili všichni. Lexo, pojď ven, prosím tě. Bohužel. 2,5. 3,2. Tady jsem moc nepomohl. Tady jsem spíš se jenom postavil, abych dělal otloukánka a smutně jsem koukal. Jenže na to, jak my jsme je tam zasekli, tak oni vůbec nic neudělali, ostatní, no. A tak to je klasika, že jo. Máte chuť na nějakou devítku? Zatím hodina, ale... Ty máš nějakou prémiovou devítku, já potřebuji první hodinu vydělávat kredě. Maria... Nemáš hrát hovna, pak bys nepotřeboval kredity, ne? Potřebuje vydělat do žiroláka. Ale Lexo, cílečka z první osoby a strategie. Cože? Co? Jacobe? Jsem z toho teď zmatený. No takovou hru snad, už jsme teďka začali hrát. Dead, myslíš tu? Dead Brigade? Dead Brigade, no. Nebo Strange Brigade teda. Nebo Strange Brigade. Dead Brigade je kapela naše, ale to. Zkuste 10. týr, hraju se Rankedy a měl dneska super hry. Jakože fakt super, vy? Jo, v popisu. No. To je v popisu, já jsem to měl předělaný, to se zase neto. Já v popisu vidím plnej bejci. A World of Tanks? No. Musím se lék. Jo tohle, střílečka, jako strategie, arkáda. To si tam píše Twitch, já tam nic nedopisuju. To on si vždycky vybere. Ty vybereš World of Tanks a ono to napíše, že to je střílečka, strategie. Z první osoby. To jolo hradí některý. No tak podívej, teď to hraju z první osoby. Teďka střílečka. A Lexo. Když se podívám tady na minimapu, tak to je strategie. Lexo? No. Rappel. Rappel! Jasně! Je dobrý! Mně se říkej, ale je to tady, já už můžu mluvit. Už jsem si vzpomněl. Ano, výborně. Už mozek můžu využít plno na tenhle stream. Ano, já jsem využíval. Přetejkal buffer. Mozkové kapacity na to, tajný projekt. Počtech, abych našel název tajného projektu, který jsme zapomněli. Ne ten projekt, jenom ten název. Jeden ten název, ano. Do píči, si mě projde to. Svítí, no. Mm-hmm. Od tohohle blbce. Estebáka, ne ale! Nic si vole, to ne. No tenhle taky není moc lepší. No. Jak to provedem, ty vole? To budeme za chvíli smutný. Můžu to krytnout se zatím, chvíle. Kdyby tam máte se dobře, koukám. Protože to je hodně smutný, teda koukám, ne? Jo. Tam tak hezky zastavil.
Ale já mám dva na to ST bará. A Maťáče. Baťáček nemá žárovku. Baťáček je vocas, no. Ty vole, au. Objekt 263 vzadu. Ulevo. Přebím. Baťáček je vocas, on tam fakt najel a zůstal stát. Jo, nemá žárovku asi. Nepobral jsem to, no. Nebo jich překoup nějak, nebo já nevím. Hele, až napiju, co kdybychom najeli a to STBáka zkusil aspoň střelit všichni, jako víš, že... No já už jsem nedal. By ho to mohlo znervoznit, tam je to CS. Ani jedno CS jsem nedal, škoda, no. Bacha svítil sebe, no. Ah, aspoň jedna CS. Já budu dal ani jedna. Ani jedna, ty vole, ani jedna, no. To je lemplovský tank, ty vole, tohle prostě. Ale, máš jenom bolšovice. To já také, no, já jsem jedna. To jsem půjčil teďka nejvíc. Ty vole, já fakt nedám ani jednu. Ty vole, 4 rány 0. To je pain. To je 0-3, jo. Nech no, se dokážu být tanku. To nevyhráváme, vole. Já mám 0, jak to tady bude zatím bylo. Všichni dáme nějaké, to si dáme nějaký zatím. Ty vole, ne, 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 výborně, ta CS trefí mě, ty vole, dá mi motor. To co je sil? Jo. Takhle jsem stilo, jo, potom všem. Já vám říkám, že ten kurák, to je porod pro mě. A tak jsem ho mýval rád jednu chviličku. Ještě brzo soudit. 67 vteřin, než se... Hele, musíme motor. Něco přejet, kluci, musíme něco přejet. Jeďte si přejet, co chcete, já nemám tak motor. Vyjedeme na tady ty tři tanky, dáme to do stebáka. Já ti říkám, že nemám motor, nepomůžu vám. No, prostidlo, já vám můžu si to nemotor. Jdeme do stebáka, jo, pojď. Pojď na stebáka, jdeš? Jdeš? Ale tam je vzadu ještě objekt 263, jako... Já vím, tak ho chytneme, pojď ho naši. Začne vyjíždět, tak ho dáme, jo, vidíš. Zajed si, až vyjede nahoru. Jedu za boudíčkou a jdu na ně, jo. Pojď. Pojď. Asi 4 vteřiny už. Ale když bude pojď, nasranej... Pojď, na pás, tak pojď, berho, hola. Berho. Je vybitej, pojď. Zatáhněte to. Zatáhni to. Já zkusím toho šarfu. Já dostanu. Ne, to je zmrt, vola. Bacha. No tak do mě strč, ty vole. Sorry. No, tak v obě vyšli do prdele. Tak. No. Dobrý. Tak se teďka, ale skvěte ránu, aspoň za tebe, že jo. Já jsem teda seriál musel vypnout stream, protože když to máš 1080p, tak mi padají FPS na 40. Ty logo, no, vidíš to. Já ho zajdu zabít. Tak si ho pauzni, že jo, to je, a to mám taky tak. Ach jo. A chat normálně běží po to. Jo. Aha, to jo. Tak to ještě přes. Jdem na tebe, vole. Že bych chtěl zabít, vole. No něj, já už jsem ho chtěl zabít, se na něj. STA 2 na mě jede. A neudělám jo, já jsem nic. Ho zabil. Aspoň toho, kura. No, oni už mě tady zabijou, že jo? On tady nikdo neto. Mě nepomůže s tím TEDem, že jo? TED do tady teď vyjede. A nemám na bytí dojovi. STBáka sejby. No, ale to je dobrý. Je STBák je mrtvej. Tady dám. STA 2, sorry. STAčko. Sorry, no. Teda STBák není mrtvej, bohužel, ale... No, to je jedno. Netrefil tě. Ty vole. Pojď, tak co to ještě vyhraješ? To jsou kokotí, vole, tady totiž vlastně. Vodit si teďka bej tomu. Přebíj si zabihu a vodit si přestřed, no. Pryč, to byl tady krajem. Jedi na tebe teď ho zápala. Jdi doprava a vodit to, že jo? Středem pryč a zabo, přitom. Počkej, teď je tam ten rybák. No, co? Máš za prdelí. To právě. To jsi neměl také čekat. No musel by něco zahrát tady chlapec, vole. On střílí Ečka. No tak to jo, to já tady se spolehám na idiota, vole. Co to je za člověka? Škoda, já si myslím, škoda. No má bych zabil to STAčko, protože zkusil řešit jeho, no ale když bych si mít, já to bude vystřelil. Tak chápeš, že bo, já nechápu, proč máš hečka nabitý, vole, na rybákovi. Jsi tam má určitě velký dílo, vole, protože to dává velký rány těma hečkama, že jo. To je úplně jasný, jo.
A ještě jsem to nevyhrál, takže se teda ještě jedu. To je takovej blbec! To je to novo. Aha, tak já když získám maximální úroveň nějakýho odznáčku, tak začnu znovu odznáčku. Nekomentuj výsledky voleb a hraj tanky, prý z té báka ne. A tenhle taky není o nic lepší. Přesně, ty boka, to, tady, to je taková, takové politické okénko tady dneska. Stebáka ne, a tenhle Rusák, ten taky není moc lepší. Zanedbával. A teď nevím, jestli mi funguje ten chat, jo, a nikdo nic nepíše. Je tam, že bábu nemůžeš na přechodu přejet. Přesně, no, to je poslední, trochu. A pište někdo něco. A ne, že to bude jenom něco, jo? A jo, dobrý. Děkuju. No, a ty, aby se z náhody neozval, víš? Náhodou jsem si vzpomněl na krásný slovo. Jo. Úplně, znáš to? To je z toho, potkali se u Kolína, jak je smutko. To je ještě lepší slovo. Jak je potkali se u Kolína, jak najde ten klopouček, jak ho vychovávají a on furt říká, řekni táta, a on, mamlas. A on, ne, táta, mamlas. Levá, pravá. Tam je otázka, jak ustříš, ty vole. Tak pravá, pojďte. Lexa se to zahraje přes běž. To zahraje na slapu. Tady, tady je vola, tady. On to oddinga. Jede s náma někdo ještě, že? No, jedeme my. Jo, tyhle, my ti nestačíme. Indian Pencil. Renegade Indian, možná. Indian Pinus Black, ano. Takže to umí jezdit ve vodě. Je to americký, takže ne. Jakože amíci umějí plavat. Pojďte, no. Pane, budeme si hrát, přesně tak. Nepotkali se u Kolína. Najedem tam, jako tři zásobníky. Ty jako tři zásobníky. Jo, děkuju. Jdem. Myslíš, jako dva zásobníky, jo? Hele, jsou už tady, pojďte, jdeme do Jichala. 54, kouděj se, jo, dobře. Tak si vyberte ale jeden cíl. Bez. Berte ho, já už jsem dostal motor, vole. Dostanu nehroznou. Dostanu já hroznou. Už jedu, ale tak ty vole, víš, kde seš, vole. Můžu 5-4 jenom. Renegade se zhodnou. No, taky zabiju, jestli. No, 5-4 mě zabije. Je furt na páse. Tak mě zabili, vole. Jo, oni ještě přijeli. To bylo na smutko tohleto, to bylo hrozně na smutko tohleto. Ty vole, já dám furt pásy, ty vole. Tak ty vole, co to je za bruka, jaké to? Takhle to hraje s dobrý tým versus vole, špatný tým, no. Versus náš špatný tým. Tak jsme všichni vrtí. Ale ten náš tým ještě ani nedojel do města a my už jsme vrtí. Výborně, já to asi nechci takhle hrát, kluci. Tak kolikrát se ti tohle stane? No, poslední dobou furt. No, tady na té straně jo, no, proto už tam nenajíždím. Tak? Pěkně na slabka tohle bylo. Že se to pokud vlexi od záznamu. Proč tam bylo tolik těch? Proč tam bylo tolik tanků? A co je v tom městě? Oni až do toho města ještě nedojeli, ty vole. Tam nic není, tam je asi jen ten lišáček, ten je v cestě. Já dobrá, chci je. Aspoň jednu normální hru, dejte mi Emana, ty vole, do ruky a... Pak už je mi to jedno. Já jsem dělal s Emana jednu hru, dostal jsem brochorovku, dal jsem si 8000 spolu, jsem spokojený. Jo, ještě, tohle je boží. Kdo tohle má zaplý, ty vole? To byl dobrý tohle. Nápad tohle zase. Jo, kdo to má zaplý, vole? Ten, kdo má vyplý dvěma pěkný, nechceš ty nebohře vůbec... Jestli chceš, tak to můžeš vyměnit za Berlín, ale nevím, jestli... To už radši Minsk. Prej ho předělali, mrk, vole. Mrk, oni něco dělali s Berlínem. Asi jo, vole. Tak nevím, to ještě budou. Nehratelný, ne? Jo, budou. Zjistili, že hned po vydání se dostal na blacklistu podě všech. Myslím, že přidají víc bordelů. Třeba to předělali asi 16krát jako Minsk a pořád ho mám na blacklistu a nepřesvědčili mě, abych si ho vypnul. Přesně tak, ty vole. Dokud se to bude jmenovat Minsk, jak bude to tahle ta mapa, vole, tak mě přesvědčej. Sundám si brejle, ať na to nevidím. To je dobrý nápad. Je mi to pak líp. Budeš spodnout levou? Mohl bys, viď? Jeď doleva. Nebyste to mohli postřílet, co? On do mě tady
Pane načelníku, já jdu mě zdrká furt. Ten buk jaké jak prase tady, vole. Když spodnu tu levou, tak mi ti budem střílet, dobře. Chvíli. Jo, Lexa neumí jezdit, vole. Tak 13.90 tady děláme nějaký brikule, vykule, vole. Ty vole, sputneš ale něco? Že on je sladko, ty vole, mičkej. Tam už padnul strom, to je nerad vidím. Kde? Ty vole, někdo přesvítil emana. Nevidím ho, je za keřem. Jo, tak děkuju, kluci, že mi jako můžete pomoct. Za skálou, no. Tak ale spotuju ty tanky a vy mi budete střílet co? Teda? Jeden tank vidíme odsaď, jenom jeden, takže my jdem nahoru teda, jo? Teda to nebude střílet nic. Třeba vidíme jako už. Tady vole, když se takhle zastavil, tak jde nahoru. Už jo, ale to my nevidíme. Jedeš se mnou? Jedu. Já neumím hrát fotbal, točím se tam jak vrtule. Teď mě rozstřílej tady strašně. Asi zdrhej no. Ale já tady takhle nakouknu. Takhle. Nic tady, hele. Nic no. Ty vole, hoši vole. Jdi pomoct už konečně. Je mi to úplně už jedno. Jsem mrtvej. Tak dvě. Zápal, ne, tak ne. To bylo pro diváky. Dej mu ještě jednu. Tohle se to je hodně smutný. Tohle se to bylo hodně smutný. No, ale tam po tady Lexanové svítě bylo smutný, ten baťák, ty vole, viď? 7 sekund, stůj baťáčku, stůj. Příště si budu hrát na sebe, vole. Ne, on zhas. Je o ničem. My bychom se snažili, ale prostě nebudu. To nešlo, no. Vůbec. Hele, tak jdeme na ní. Tak jeď na něj, pojď. Dej mu druhou, pojď. Dobrý. Oh, E50ka. Minula mě. Strhám pryč. Ano. Jeď do hajzlu. Jo, takhle do hajzlu. Jeď do hajzlu. Úplně do hajzlu. Jedu do hajzlu, no. Jedu do hajzlu. Ty vole, jsem se spot. Lexa nezhas, Lexa svítí jasným plamenem. Budu se muset očistit asi plamenem. Dneska je pojď, to nějaký pay pro mě. Pojď, to do kola na ní, ne? Jo. A když se to nezlepší, tak na to prdu. Ale jo, prostě. Jasně, prosím tě. To je vždycky takový to zaříkávací vyhružování, vole. Přesně. Tak zkusíme je rozbombit nějak? Hele, Dana jednomu z nás musí dát, no. No, dám, nevíčka. No, dá bubou, ale to jsi moc brzo. Tak ale jeď, není, zpětní. No, to... Já jsem vystřílil, nejče. Dobrý, vystřelil. Ty vole, vystřelil 3 metry před sebe, měl autoaim, ne? Nebo? No, nevím, asi jo. Podle mě měl autoaim, jinak nemůžeš střelit přece 3 metry před sebe, ty vole. Tak jako bramborový dělo to nemá. No, to... To nebyla ta rána. Nebyla ta výměna, vole, úplně, co jsi chtěl, viď? Je upá, co skoro. Jo, je vajzlu, vystřelil. Bím, jo? No, teď už musíš brát rány ty, ale... Jasný. Teď to budete muset kluci vyhrát, protože na té druhé straně to asi nevyhráli úplně. Dneska je matchmaking na mise 260. Asi jo, ty vole, asi začnu hrát hovínka, protože to... Tady dlouho nebylo. Ale aspoň to hrát nesmí, to je pozitivní. Ty vole, oni jsou u nás na kepu. Kde na kepu, jo? Připrav se na to. Hele, 44. Lup. Oni nebudou kepovat, hele. Tam je jenom ten lightík. Ty vole, já jí dvakrát dýmím, jo. Bohužel nevidím, protože se čtyřku musel bět. Nebo bys musel jet ty, viď? A co asi dělám tady? A už odjel, on už odjel, stejně. Přemýšlím, že se sám vrátit za tebou nahoru, asi jo, viď? Já asi stejně jako pojedu na tu 44, jenom z druhé strany prostě. Jenom na tu 44, viď? Jediná možnost, to jsem se chtěl domluvit, co udělám, no. Jo, protože jako tomu, jestli vám to kepnou nebo ne, už asi nezabráníte. A nebo zabít 44 a kepnout to ve třech, hoši. To byste je překvapili. No. Půjdem to dekepnout rychle. Hele, šup. Půjdem to dekepnout rychle, pojďte. Šup. Jdem to dekepnout, pojďte. Tak tam jeď, já to otáčím. Ale musíš tam jako makat.
Jako já makat. Jdu, no. Musíš jako makat, chápeš? Opak mak, no. Myslím to, no, uvidím. Myslím, že to nedám už ani časové. Ale jo. Svítím, Baťák. Zase nějaká agitačka na vládu, nekecáme a makáme. Baťák tady ve střídi, jo. Plnej! Kdo tě vzal? 7 se 4, jo. Dobře, 7 se 4 na pás, ty vole, dobře. Ten musí rozkousnout klávesnici teď. Ten už je asi rozkous, si myslím. Ty vole, odhovní je tam, Tome, musíš je vzít oba. Ještě toho druhý, jo. Bude se s Bohem, Tome. Já jsem dal jednu ránu, ale co víc už udělám, jo. Jo. Když tady jsou dva. Teď ty musíš chrastič jo. Hoka, jo, hoka. Pokud byl jeden, tak byla šance, no. Hok. Nestíneš. Dílej, ale už. Teď. Jo, a jeď pryč, jeď jo, pryč. Jo, a odejď. Ty píče, dobře. On na tebe jede, to je smrt. Dobrý, nech ho, nechaj se bojí. On se nebude bát, on jede. Pět se bojí, vole. To je nebojí láška, vole. Jedal tě, pojď za pokno. Škoda. Bohužel je těžší, no. Co si budem povídat. Škoda, jako zahráli jsme to, jak to šlo. Objekt 260, jako, chci já fakt taková ujdem. Jako já půjde toho práce, že jo, úplně easy, jako. Dej, půjď ma jede to na dement. Jak to trefil úplně nahned. Já hlavně nechápu, proč nezůstal v tom kepu, debil. Už to nemůže. Mohl být keplý. No, mohl, no. A tak docela jsme si to dali, vydali jsme si devítky všechno, ale náš tým nezahrál, no. To nemá já na mám začátku. Nějakých 3,5, že jo. No, já taky jsem spokojený nakonec. Ten nemá na začátku, ten vůbec si se zahrál, vidíte to taky. No tak vole. Ten byl smutkou, vole, slabkou, vole. Slabko hroznej, no, ty vole. Nic, rozjedem to od devítek. Já rozjedem to od devítek, tak horší píče, protože jsem ještě neslyšel, ale ty vole. Každý Lex se bude, jo. Lex se bude klikat. No tak já už musím nemám... Počkej, já to obustuju, když už, tak už doplnej, vole. Ježíš zase se vrací prej, tam... Prej nevydělávat prachy, to jo. Vole. Zupa hovno. To jo, prej. Tohle nevydělá nikdy. Mám nějaký na skladě, mám 8. Tak jo. Já si tam namontnu. A co? Kozodora nějakýho rozdíl. Kozodor! Ne, pojď, vem si kdej tak. Dělej něco hevinu. Už. Takže si mám vzít. Vem si to s tebou. Já jinou devítku nemám. Máš? 55 ačko ještě. No ne. To... Já jsem ale ještě máš šar futura. Šar futura, přesně. A vůbec, a něco si přejte. Teď si něco moc. Přejte, bude jim to tam padat. Vytvořím si model toho tanku, abych tě s ním mohl rozbít lepku, vole. Protože, vole, mohl jsem mít, vole, úplně tak a ty si ukecal do šar futura. Tak vědej, jak řekneš, že je blbej, vole. Kluci, protože je fakt na hovno, vole. Hele, tato Artina má jednu obrovskou výhodu. Střílí za 23 vteřin. To je sračka. Taky si jsi udělal model, abych tě mohl vrazit do hlavy, vole. Ty vole, zítra jdu lepit už, vole. A tak jako šarfutor není špatný, že jsme si s ním zahráli pěkně. No, ale... Myslím, že dneska večer už vyrobím kolečka pro jistotu kreska, aby si pojď pojít. A tohle je lepší, že jo. A co bys si jako vzal jinýho? Já nevím. No tak vidíš. Já nevím, prý. Ale bys, tohle ne. Bys... No ne, vzal bych si to Amiga, tam byl v pohodě. A ale... taky bys ho nehrál, ale... On sice nehrál, neví, ale... Budáka. Sice neví, co by si vzal, ale za to ví, co by si nevzal. No, rusáka. Ale noob is here je tady. Hele, já chci doprava teda, jo, takže mi tam pusť. Tak jeď, no. Ale dělej. To je noobové, vole. Tady, když noob is here nepustí, ne? Ty jdeš taky sem, nebo jdeš na druhou stranu? Já jdu tam. Jedeš stříp z RU, jo? Dobrý den, pane J7. První ochrobení z kapsy vyhání. Hele, on se ani neopravil? Jo! Jo, 874 na první rádu, asist. To ručko, je pánové, úplně slepý. Ale úplně. Mě nespotnul ani. Nebude smutný. Je slepý, no.
A perte ho. Já ho bohužel zatím nemohu. To já jsem nemluvil na tebe. Já jsem čekal nějakou pomoc, ale já jsem zapomněl, že ty naše arty ještě nebudou nabitý, že by to nabíjí fakt rychle. To si tady musíte vyhrát, ne? Kdo mi volá o půl desátý večer? Já ne. Taky ne. Ty jsi s někým něco domluvil. Právě, že ne. Kde seš? Kde jsi slabkou, vole. Yeah. Měli ti volá, aby ti říkal, že jsi slabkou. Jo, hele, by tě odhalil. Vydrží tam ještě spotlách. To bylo blbé, tohle bylo blbé. Ty vole, ten tank. Ještě jsem opravý blbec, ty vole. Jak si jako představuje, že má ještě opravy? On mi ho... Jo, ty tam máš kamoša. Mhm. Dobrý, vole. Šup. Vole. Asi ujeď, vole. Na skle. Ujeď. Jakou ujeď, nevíš? No, zase jde. Se opravil, vidíte to, že ho zabili, a nepřiskočil mi stůl, to je tak, prostě to. Tak naprd, ty. Hlavně, že tam všichni sedí vzadu. Ježíš, ale tohle bych... O ničem, neměl bych asist. Tak nebudu mít, já ho zabiju, doufám. Ne, ne, ty vole, teď mě daj, tady všichni. Aha, tak všichni, dobře. Tak fakt. Oni jsou už tady, oni už jsou tady totiž, jo? Fuck všechny. Aha. Pojď ti slabko. Vole, to že mi můžu dát, ne? Zasubvině. Dobře. Pěkná práce. Tak pojď. Foš! Vzali, ale všechny hápka mě vzali, no. Zastav se. Špatná hra, Krastidlo, špatná hra. Kolik jsi z těch? Mi. Čeho? Krastič, víš? Nějakej HP nebo tak? Ty vole, no to jo, to chceš. Počkej, ale mých bylo jenom 182, ono to ukáže 400, ty vole, a ty jim dáš za 100. Ne, tak jsem mrtvol. Za 1500, jo, tak to jsi debil, ne? Jo, no, ne, by byl za full, no. To trefil taky mrtvolu. Jak máš udělat misi, když existují ve hře takovýhle ty vole, nesmysly jako. No tak kdyby se trefil dřív, když mu dal za 1500. No tak by to bylo samozřejmě dobrý, ale on by se stejně opravil. To asi ono. No je sedmo, neřvi SOS, když on odjel, teď jsme všichni viděli, jak odjel. Ten bude tady někde. Už zašitej, tady, takhle, hele ho. Já to věděl, já bych to mohl psát, ty scénáře, hele. Pink, pink, no, no, můj, střílejte ho, kurva, a pojď, ještě můj furt. A je pryč. Ježiš, jo, takhle bych ho jako rychle vypli, jo. To si děláš prdel, jak to, že mě viděl? Tak to nevím, proč mě tam dolítla zase jako úplně poslednímu. Jak mě jako viděl, když jsem se nedosvítil. No pojď ty slabko z 907. Zastav na chvilku. Tak, tam tě nikdo nevidí. Zůstaň tam. Pš. Nevyplašte ho. No to klikej. Ty vole, Lexo. Tady není čas na hrdinství. Tak pojď, další slabko. 62 nedáš. Nevybíjej ho ještě. 3, 2... Dobře, jedna taková jednohubka pro Lexíčka. Na závěr, viď. No, ještě ta 907, kde bych ji jako stihnul aspoň trefit, ale ono to letí přes celou mapu a poletí to strašně dlouho, no. Ty vole, jak tam můžeš žít, no. 3, 2, 1, 0.
Ještě nejezdí nikam se obětovat. Ha, to šlo přímo do něj. Wow. No, záleží, jak to musel být ještě naslepo. Spotažen naslepo. Piju taky prej. Vždy zdar a artizmar, přesně. Sakra to nějak rychle doměřuje, ne? Hele, tohle je asi jako fakt hustý hovno, no. Ale je to extrémně prodělečná záležitost. Devítkový boťák není nicméně špatný. Si věřím, že s tímhle by to možná šlo, ale... Mm-hmm. Potřebujete nějakou pomalou, rozvážnou hru a žádný blbý hvězdy smrti ve hře, vole. To je ono. No, já jsem nezahrál nic. Protože nejenom, že potřebujete nastřílet trojku, ale ještě potřebujete ten asist a musíte být nejlepší na XP. Tak pohled, zkusit to ještě jednou, já jsem... Hele, ta hvězda byla snad muž jedné rány, ne? Ty kolikrát se jako střelil? Fakt, že jo! On si střelil jednou za hru! To se může stát. No to... Krasně dluží dáme jednu bez něj pry. Dobře. Ty logo. On ho vzrušil jak hraje hovno. Jo, on ho ten, rozhodil ho telefon, tomu rozumím. Postavení mimo hru. Postavení přesně, postavení mimo hru, zase, ach jo. On si s těma ženskýma nedá pokoj, no. To tak. Já mu furt říkám, teď už máš dvě děti, a on, ne, ty jsi blbej. No. 10. 9. No, tak tohle zrovna není úplně to nejlepší, co byste si mohli jako přát. Hele, vydal jsem si směrnici, tak nabijím za 23,8, ale vůbec mě to nemrzí, protože na téhle mapě... Nabijím skoro stejně dlouho, vole. Je to úplně stejně jedno. Já bych neudělal se o dvě vteřiny, kdo stáhnu. Před dvě vteřiny. Jdu se, vole. Tolik tédeček, že to chci zkusit. Tolik chutí. Tolik chutí je tak málo ananasu. Přesně tak. Ach jo, tolik chutí je tak málo ananasu. Nikdo nejde se mnou, what the hell. Jedeš do bazénku nebo? No, tady je kundy, vole. Ne, je zprosté. Oni za to nemůžou. Bundy jsem říkal. Nebo jsem řekl jiné písmeno? No. Nejsem si úplně jist. Co ten Ebr? Ten tam projel tak jakože na slabka. To si za rámeček nedá, že chutu. Tak, 132A. To úspěšně prodal. Mhm. Mhm, ano, opravdu. Ale stojím tady na okurku, jo, jestli mě vykantruje nějaký troubelín sedlčanský, tak... No, Slopardo jsem tady chtěl, ale bohužel jsem jenom nasvítil. Tohle ne, to myslím, zlomím ještě oblouček tady. Tak já tam jedu, jo. Jako jedinej poslední hrdina. Oh, ok, ale já už tam. Ale jen, dobrý. Super Konev, nebo Conqueror tam dole, ale... Ale budíš, hele. Tady slabko Jack Tiger dostane, jo, za chvíli, tak ho střelaš potom. Můžeš. No nemůžu, já se ještě najíždím, vole. Možná ani nedojedu, než... Aha. No jo, tak to... Ty vole, ty ebři, to jsou jolaři, vole, pořádný. Jsou, vole. Tak než ho... Než někoho střelíš, tak mi vždycky řekni. Ty vole, dáme vole. Střevo, teďka střelit. Já jdu, no počkej, já ho střelím, jo. Tři... Vydrž, jsem s tobou tepe, já musím se mnou. No tak, ty vole... Já jsem ti říkal, že do něj střelím a ty střelíš o 3 vteřiny dřív. Jo, sorry, já jsem dostal od ty hovna, lek jsem se, už to neudělám, jo? Klidu. Pojď, tak ať padina, pojď, ať padina. No tak musíš počkat 8 vteřin, ale že jo? Počkám, no, počkám. 5, 4, 3, 2, 1, hodím to na ně a... Nemůžu, jo, myslím si, že skriplím oba, já vím. Nemůžu na něj. Super, bych vyberu záda, jo, spíš do píči, jo. Tak to jsem hajzlu. Tak to jeď nahoru, oni už tam nejsou, že? Pryč, ať tě neberou a já ti začnu pomáhat do zadku, jo? Aha, Martina, no. Ono to přejde. Neboj. Jakmile... Jo, už jsem na ránu díky Artině. Že jsem hajzlu. No to českuješ se za ten... Jsem mrtvej. Okej. Ještě jsem se ani netrefil. To zahráli dobře, no.
Svině, tak sorry, no. Svině. Zahráli to dobře, svině. No tak ale chápeš, že ten Alien je pustil? Teď tady je Alien, Eber, ty vole, druhej Eber. Všichni tady jsou a všichni je pustí, já to nechápu, když jsou v zádech. Já jo, je zkusím no. Zapálit. Jo, oni vyhráli ty Heavenet, když úplně. Prčic. Tak jsem zvyklý na tu... Na tu americkou, vole, Brutal Splash Party, tak málo předměřuju. Dělejte kluci, ta super konev, vole, na vás nepočká. To loupadne, ne? Za chvíli sejme někdo, že jo, protože už to, už tady budou. Já nemůžu na loupadne. Nemůžeš, jo? Tak ho střílejte ho, ale. Mě se strašně bojí vždycky. Bojí, no. Jako proč ho střílí zepředu? Ten Evan. Dobrý, moje. Je, hele. Toho jsem si málem nevšiml. Oh my god. Já nemohla ho střílet, já ho mám přes ten přes kopec. No. To jsou to je nerváček, pane Tagy. Prase, tak plenéry si nějak aby smohl dostat. Jo, přesně. Já se takhle zatáhnu ještě trošku, abych mohl pomoct, když tam na to přijde. Jo, počkej, on už někdo kepí. No to nevadí, to já ještě stihnu. To já si ještě stihnu. No. Já ho takhle jako to. Jen tak poškádlím. Strazy, čau. Nazdar Strazy, bejku. Za 39 jsem ho poškádlil, fakt jako. Krásný to dovolil. Musím říct, opravdu. Ten grill. Pane grill, musíte jít jako... Taká jeba. Takovej slabko, ty vole zase. Vyhrajeme na kef, naštěstí je to dobrý. No to jo, ale... Slabko tým hrál na kef, je to dobrý. Jak máš dát misi na 260, když máš takovýhle týmy? To si prostě, já nevím, nemáš... můžeš kouřit papriku, ty vole. Takovýhle v týmech nemůžeš. Podle mě to je nemožná mise, vole. To je tak jedna z tisíce, já jsem nikdy nechtěl hrát tisíc her s hovnama. Já až to budu mít splněný, já je prodám, to bude taková paráda. A zas budu normálně vydělávat peníze. Today West, Razy, nazdar, zdravíme všechny, co přišli, nově, dosy. Čus, čus, já jsem vás úplně všechny jak teďka to nestíhal. Víte co, hraní Artiny, to je těžká práce. Ale Chrastilu už je připraven, prej ještě jednou devítku. A pak vám dám ty desítky, ať to. Ať si taky zahrajete vy nějak kvalitně. Tohle je navíc tak strašně mínus. Brr, jste si ty statistiky zale. Dneska úplně nechceš vidět. Tak já to ještě jednou risknu. Statistiky. David Herr, no. On ale vůbec ne. Co nehovoříš s námi, Chrasti, chceš ještě pořád mutle. Chceš mutle jak svin? Chceš mutle, chceš úplně. Ty jsi jak kámen mutáček. No vlastně někdo vůdla, gratuloval k svátku. Dejme, čau. Samozřejmě se napij. A ne, nezapomenu se pochlubit, že s Tomem jsme teda zamoštovali úplně extrémně. Že jsme se posunuli na nový level zábavy. No. A už dokážeme fakt jako zdvojnásobili jsme doslova produkci před očima. To jo, no. Teďka jestli to všechno vyklasí dobře, pokud jo, tak... Máme zaplavení, zaplavení sajdrem. A to dneska ještě přišla lahvovačka, pane. A budeme si moc dávat své vlastní lahvičky. Takže tady na streamu jenom to vždycky dělat. A já budu říkat, víte, kdo to špuntoval? Zátkoval teda spíš, abych byl přesný. To byl Tom. Protože já svoji vlastní výrobu zátkovou ne. Neuznávám, ne. Já to prostě nebudu zátkovat. Myslím, že mě, tady mě zase vykantruje nějaký slabko, já to vím, ty vole, prostě. Tam pojedem, a co budeš střílet?
Já vůbec nevím, Plzeň, ty jako nepočítáš, doufám s tím, že tady nastřelím 3000 a pásu bambilion. Počítám, že ano. Tak v tom případě ano. Samozřejmě vyhraju. Co se tady udělá, byl to nějak středem prostě. Vem to. Chci se hrát nekonvenčně, jak se říká. Jo, zahraj to nějak, fakt jako hodně dobře. Pokusím se. Já jsem naprosto v pohodě. Ukaž mi, kam mám koho zabít a já ho zabiju. Hele, Chryslera střelím, jo? Počkej chvíli. A pak ho střel. Dobrý. Můžeš. Zabo. Zabo. Je to slabko. Zabo. Nemůžu. On zajel už, jo. Ty ho nemůžeš. Jak to, že já jako Arty ho můžu? Ne. Slabkáč. Ne, toho bych mohl taky za 5 vteřin. Jo. Tak on už mě zajel, víš? On se rychle snapnul. Hele. Au. Ty snapko, tak ty vole, za 22! Chceš. Ten se vyděsil, ochu, no. Jsem ho úplně. A toho konkurora nemůžeš? Ne, zatím ne. Protože nesmí. Ještě můžu tam KV 4, jako jen tak překvapit. To je nesmysl, jak to může střílet prostě do baráku, to je... Tady já si měl telefon. Prej to nemá cenu zátkovat, protože to tak dlouho, aby to někdo do toho stejně nevydrží. Do prčic, to úplně letělo někam, střela letěla shaderem. Ten Chrysler si tady jezdí jak pán. Panko slabko. Ale Chrysler bude zkoušet prej to. Sidescrapit Arty. Myslíš? 3-2 na šup. Tak jdeme spát. Kill. Ale nechceš spíš to UDESE? Ne. Tam nemůžu. Já jsem jako z boku baráku. Ale můžu KV4, já potřebuju tady to, nějaký... Kdybyste ho rozsvítili, tak ho asistik. Můžu, hele. Možná, ne, nemůžu, jde se, kecám. Rodi zlatí, dělej, já už to klikám, tyhle, tady. Pojď. Paráda. Je, hele, oni tady jsou úplně ve vodě, hovna ve vodě. V kanálu, tam patří. Kde si říkáš, jo, nemůžu. Ale on to tam nějak podcenil. Se nechal úplně sežrat ten slabkáč. Letí. Cože? Nenávist cítím. Hele, ty chceš nějak toho? Nemůžu. Všechno stíhám tady, přeměřuju si. Dávám si. Tenhle. Ten no, pohled je taky taková chuj. Ale chce mi dát další. Help. Co tady velký help? Netrefil jsem toho karňáka, bohužel. On je zazdí takový. Help me. No tak zajeď. Jsem dobrý. Kdy zajeď? Jako do toho baráku, víš, kdy jsi zajel. Kdo tady nepomůže, Defender tady zahrál úplně kokotá, vole. Tady do nás dneska zprostej, musím nějak se mírnit, ty vole, co se mu děje. Jež prostě slabko. No, nervovaný. T10. Už jdu. Už pomáhám týmu. No by už nebo. Ty vole, ne. To je nesmysl. Jak dostal prostě nehne tu pěnastar páry. Prostě vole, uprostřed baráku, pod střechou. Říkáš si, ty vogo, Arty safe jak hajzl. A najednou ti přilítne úplně neskutečná jeba. Že máš tam ten super pohled vlastně. Mhm. Lexa záškodník. Hele. A on teď letí. Enemies nic netušit. Jako mohl bych ho trošku poškádit, ale on vyjede, dívej. Jup! Jak viděl jsem, jak tam zaskočila. Jak do taštičky gelitový jsem mu tam pustil. Jo. Dělej ty slabko, pojeď nějak, já tě zkusím vybít. No pojeď. 6, 5, 4, 3. 2, 1, jo, tam seš úplně nejvíc schovanej. Schovanej, pojeď. On nabije, já no, taky. Jo. A nebo takhle, můžeš. Takhle nemůžu. Tím oknem to neprohodím, ty vole. Nebo jo.
Já bych to asi mohl prohodit i oknem. Uhu, ten granát. No tak nic, pošlu tadyhle slabkovi, vole. 282, to je lepší než těch 20. Ty vogovi mu zůstaly 3 hápka, jo, mi chceš říct, vole. I té desítce, to jí snad zabiju přes zeď, ne? Mám to zkusit, zabiju přes zeď. Ne, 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 pořád. Škoda, škoda, torta tady zůstala. Vydortovaná. Krm tu tortu. To bylo blbé. Zapte je. Zapte je. Tady nemůžu, ty vole. Já najednou nemůžu. Já můžu střílet do baráku, ale nemůžu. Co je tady prdelový? Pustit ty vole sem, jo. Ne, zvečky nemůžeš spode. Střílet. Jo, vidíš, spode můžeš. Ty vole, vezmu na weak spot, ten se z toho zechčije. A zabiju tu. Tak. Je, jejda. Tady je nehrající kapitán. Proč jsi to neřek, chrastidlo? Teď se spotnul, že jo? A rovnou umřel. Jo. Koukám na to. Ale to mi ho. 4, 3, 2, 1. Nestřílejte ho, prosím, ne. Ty vole, o piko vteřinu. Povídám, piko vteřiny. Tady bude někde plnej to, stane do Bčko. Jo, jo. Lahodné. Lahodné jsou zničko. Kdo tě vybíjí? Standard B. Tak já jedu do toho rohu. A tohohle kašlu na knedlíka, vole. Ano, ano, je tady. Je tam. Jenže on bude být ty, opravy, že jo? Tam jo. No jasně, to bylo jasný. Opravy, viď, hajzo. Že jo, celou bitmu, že jo, byl zašitej a... No jasně, no. Ty hajzlové! No nedáš na Plzni tu misi, ty vole, jak to máš nastřílet? To je zvěrstvo, prej. Jako, mě je těch tanků dost líto, jo, protože... Zvěrstvo, přesně, jako ta publika. Když zjistíte, díky tomu, že hrajete artily, tak zjistíte, kam můžou střílet a zjistíte, že není žádný arty safe post, vole. To prostě neexistuje. Můžeš maximálně stát na místě, kde zrovna artyna jako nezajela, ale jako... Můžete akorát zrovna brečet. Mhm. 1800 tady nastřílíš na takhle dementní mapě, vole. S artinou, která dává mimochodem nejmín damage, jako jo. No a teď si ukážeme velkýho bráchu. To je trošku, abych mohl reagovat na chat, protože tadyhle než nabije, hele. Počkej, já tam možná dám jednu směrnici, se ještě dovolím tak jako přírodně. Pěkně to vystajluj. Jo, já to vytuním. Víte, že Lexa už je 17. z té 92. na evropském serveru na světě. Říkej takovýhle věci vůbec nahlas. 17. nejlepší hovnař z té 92. Teď asi ne, já jsem to nehrál. No. Jasně, jsi asi do desítky. Jo, no. Dobrý. No, to je mapa. Vole. Tohle je nejlepší mapa, ty vole. Za všechno může, matchmaky. Tady si můžeš naklikat, co chceš. Třema hovnama, ale tohle bych chtěl, by rychle skončilo a dáme si to znova, protože tohle ani nechci rád. Dvě tady obě, který střílí za roh, vole. To je takový to, grizzly, co radíte, trenére, co radíte? Zavolej mi Berbere, vole, dere. Mě už tě zabije Artyra, která se bude Call Me Grizzly, vole. Nemůžeš si psát židovský vtipy, vole. To je stejný, jako kdyby jsi chtěl psát vtipy třeba o tlustých lidech, jako jsem já, nevím prostě, tyhle. To nejde, ty ne, se nesmíte. To není rasistický, když jsi prostě tlustý, vole, to není rasistický, tak to není, vole, jako šikaná, že jo? Ale o židech nemůžeš psát, vole. To jsou už ty testy. Nemůžu, když je to žít. Nesmíš o židech, nesmíš o... Já se nemůžu s židem psát o židech. Nemůžeš nic, oku. V téhle době už nesmíš nic. Hele, já ti říkám, že normálně nás sejme jedním hovnem všechny. To si taky myslím. Kluci, vy jste to vůbec nepochopili, vy musíte si stopnout tady. Protože pak můžete i tady do té uličky. Já tam jako jedu, tam jdem rychle stič, jo. Já mluvím tady jako s těma, víš, se slapkama. S slapkovou patrolou, říkáš, jo? Jo, tohle nechce ten dementní pohled.
taková... Pak totiž můžete sem. Aspoň teda s tou francouzskou, jo. Teda s tou bohužel, ty vole. Nedávám jasně. Ani sem. Jasně. Má... Jasně. Tak. Ty vole, já je netrefím a oni je vždycky, vole. Ale takovej... Takovej nešvar místní, jo. No tak dále. Pojeď. Ej, nedal, jo. Jsou hodně smutné, slabko teďka. To je poměrně dojé, Honda. U tebe povybíte. Krásně. Ještě na pít dvě sekundy. Jsem mu zhoršil den trošku. Dobře vy, je vybitý, jo? No jedno. To je... Píčovina! Já na vozejku. Chlapovi na vozejku. Krásně hrozně vzal, prosím tě, abych to jenom věděl. Artina je sedmička na slepo, vole. Já jsem otrlej, já to můžu... To znova na slepo. Ale... Já upřímně nerozumím tomu, proč se to jako nesmí, já můžu se smát. Já se dokážu zasmát všemu. A jak jsem vychovaný na těch Monty Pythonech, tak... Já nechápu pojem korektní. Ajajaj, Karle, tady oni odjíždějí už, jo. Ale oni už to pře... Oni se vás bojejí. To jako zatahujou a... A zmizli mi. Já tady doměřuju, snažím se tady o kvalitní artiplay, ty vole, a... A vy mi to takhle kazíte. Vy mi nedopřáváte to vůbec. Ve kvalitní artiplay tebe pozabít nemůžem, nebo co tam? Ne už, jo? Hele, tady spad strom. Boom. Už mu tam letí. Mám zatím nulu, ty vole. Dělej, je skriplenej. Střelte ho někdo. Ta posraná je sedmička, vole. Dělejte, je furt skriplenej ten Ebr. Nikdo to nebude hrát. Já bych ji třeba zabil, kdyby mě nezabila ISM. To je ono, jak už to nechce, prostě nikdo toho Ebra nechce střílet vůbec. Nechtěj do Ebra střílet, no to máš i když měl prostě kolečka ale v hajzlu a ještě byl ochromenej, ne. To je Ebr, vole. Jo, to je Ebr, to já nebudu střílet. Myslíš, že mě vidí už? Jestli ho vidí, třeba až po něm vystřelím. Ale mohl bych mu znechutit den. Nejlepší se ho volá. Nej no, jak jsem se lepší než nešel. Já mám hru zlovou, ty vole, kluci. To ne, ty vole, tohle není možný ani. Já si zaparkuju, Arty. Zakouřím si. Viděl jsi, co se stalo? Ne. Batman 3 dostal za 8 kg, jak to nevzlovala. Zapnu ISM, vole, co? A netvrd mi, že tam nemůžeš střílet. Nemám ISM sice, ale tady... Budu mít... No. Ránu, ty vole, tomu Slabkovi zůstalo 26. Tak to si ještě jednu nabiju. Jo, už pro mě jede pro Jetto. 20 vteřin. Ty vole, tak to 20 vteřin nepojede, vole. To je blbý tohle. To jsme, to je 57 heavy, ne? Jste ještě čka ne? Tyve, když toho nemůžeš trefit, ne? Já to nenabiju. Po vteřinu, chápeš to? Umřít krásně. Nikdo nečeká španělskou inkvizici, přesně tak. Mučil bych ji přikládáním polštářů. O, ano. Ty jsi tak mocný. Ale vy Slabkové, ty vole, tohle mohla být vyhraná hra. No, to mi ještě bude. No, to bude strašně, ty vole. Jestli tohle otočíš, tak ty jsi jeden z nejlepších borců. Otočím všechno, vole. Otočíš takhle čeři, vole. Ale vystřel, jo, tak můžeš střelit toho Jake. Vydrž, nemůžu, nemůžu. Kdo to musí spotnout první? Mm-hmm. Kdo? Jste tam ty a Conqueror. Conqueror vidí asi 3 metry před sebe. Ty asi 5. Conqueror to musí spotnout. Mm-hmm. Tak mu ji zkus dát. Je to to poslední, co uděláš. Teď. To je šestá, to je takový odsaz, ty vole.
Pohodě. Proč jsou takovýhle tanky ve hře? Vysvětlete mi to. Ty vole, v pohodě. 1685. Jsem se trošku zlepšil hru. Ty střelíš 1600 za hru. Já jsem tam střílel takový dobrý rány. Zas... A mám 1700 za celou bitvu, ty vole. No, musíš si počkat na správnou ránu. Je to nesmysl. Můžeš dávat amorky. Amurek. Ještě jednou, tohle chci ještě jednou. To bylo hrozně čokoládový. Že jo, pan takováhle bitva je. Je za borce tady. Tak jo, čokoláda. Kluci, jedna ranka. Hned se to vážilo všechno lépe. Ale chrastič, ty mi řekneš, na koho mám vystřelit. Já na něj vystřelím a ty ho ze zásobníkuješ. Chrastidlo, ty už to máš mokrém koupený a stažený. Kdo ví, co je nejlepší motor na světě? No tak povídejte, povídejte. Co? The Young Ones jsou nejlepší, jenom mladí v partě mě baví. Stahuj. No nebudu to stahovat teď, ty vole. Nic si nevyzkoušel. Hlavně si nic nepřetahuj. Ne, víš, co zakoupil? Brigádu, bychom nic pokusili. Nejlepším motorem na světě je vagína, dá se nastartovat jedním prstem, sama se promazává, bere píst mnoha různých velikostí a každé 4 týdny si sama mění olej, jen škoda, že její řídící systém je tak strašně nevypočítatelný. Přesně, na to to dojíždí dost, no. Jo, řídící systém odinstalovat a bylo by to fajn, jo. No tak to si pak můžeš nafouknout. Hard reset. Hard reset. Hard reset. Kladívkem. V práci pak jdeš sednout občas. Když si vezmeš moc velký kladívko. Aby to nikdo nezjistil. Jo. Ne, co děláš? Dobrý. Jo ty vole, tohle je tak velký, že tady se ani neschovám. Vole. Už klínu, vole. Ježíš, ten Pinus Black bez páchat haraky. Vole. Řízená sebevražda Ebrem. Vole. Ty dva ebři tam třeba vylížou, vole, tam vzájem. Je. Pan premiér. Jejde, podívej se. Je. Psa nebo káčka jezdí ty ebři tam, no. Jsem solid. Ale už mi nás tam strašně pušnou. Ty úděsové, viď? Škoda. Ale to Estebara bych jako pak zkusil jako trefit, jo? Nic neslibuju teda. Tak ho zkus trefit, ne? Ale zkuším to, no. Můžeš to 430 účko? Si vždycky vymýšlí, byl nějaký tanky. Já ho netrefil, doprve, škoda. Kdo měřil asi 500 let a... No tak, teď jsem ho vyděsil. Ten odjíždí, ochu. To zapíchne. Takže já jsem přijel do nějaké lepší pozičky, jdu je pálit teda. Ale ta 430 U, jestli tam zůstane z téhle strany Duny, tak to jako jo, to potom si asi střelím. Ale bohužel mě kluci za chvíli vybijou ty z téhle strany, no. Já už si tam jdu přejet. Já už si tam přeměřím. Tady udělám stejně hodnat. No já se tam přeměřím a musím si tam trošku pomáhat, protože vidím, že je to tam trošku jako rizikovější faktor. Nikdo nekouká věžičko, aby to mohli být ten krán. Pěkná rána. Líbila se mi. Dobře. To bylo pěkné. Doufám, že to oceníte. To všichni musí ocenit. Toho Ebra. Jo, 1926 kluci, to účko. Trošku ten někdo zabít hlavně toho Ebra. A já jsem teďka bohužel dvakrát natrefil to stromu. Ježíš, já jsem si debil nepodíval. Jasně, ty vole. Ne, tak... To už si děláš ze mě, ale kozy. Co pak? Dvakrát tomu kriplovi vezmu kolečko, vole. A nic, jo?
No a nic, že jo, protože bylo na ránu ode mě. Samozřejmě, že nic. Posraná hra, fakt. Teď už budou zabíjet mě. No, koukáš sem aspoň? Já nabíjím ještě 20 sekund. Zkusím zašít tady za duní. Ty vole, ne. Já mám smůlu teďka. Jsem dal jednu krásnou ránu, abych se mě promarnil. Pojď si help tady za chvíli. Tyve, ten je... To je slabko. Já ti říkám, že bys si měl zvětšit tu minimapu. Já mám velkou dost, neboj. No to... Nevím, jestli myslíš, že to u vás hoří. No musí záda právě jako od vás. No, jak jsem mrtvý zezadu, že jo? No, dobrý. Ach jo. Jedna rána, ty vole. Jasně, strv. Pí. Úplně tady chrastidlo pustil celou stranu, měli vyhrát a... Tak kde je ten zmrt? On chce mě zas. Je slabko. Zam ho to brá. Dobře, no. Ale on tě podle mě, nebo mě podle mě ještě spodně. Ale S to, mrkev. Vůbec nevím, kam to šlo teda. Jsem se unáhlil, já jsem myslel, že si lítím totiž. Střevič, střevič, střevič. Rambágen. Střevič. Ne, protože posraná arty, vole. Ale to nemám 26 vteřin, na taky nemám. Poleč to, vyběj Arteno, ale ještě se sadu. To už bude bolet Paralex ve chvíle. Jo, já nevím, jak ale projel jsem tady. Mrkev. Jo. To nemůžu udělat, vybazat hard disk, kdo by mě pak živil. To si dělal chybu, no, že jste to se ne... Já vím, jsem nepředpokládal, že to střelu bude tak rychle. Ajaj. To si děláš, prosím. Ajajaj, Karle, ajajaj. Ten ale ten kluk vypočítává, ten kluk vypočítává, ti to dal, ale na pomyšlenou. Tak nevím, kluci, jo. To bylo úplně, nechceš tady trápit pejska, že ne? To je jediná nevýhoda, když jsou takhle rychlý bitvy, tak já to prostě nedám. Nemůžeš si brát tome nějaký jiný tank, s kterým třeba můžeš s chrastičem zastavit celou jednu stranu? No, my jsme si mohli vzít nějakou heavy party. Já už jsem to si... vypnul, pánové. Já už... Ne, pojď, neser. Ne, fakt ne. No, tak vemu si tank, s kterým zastavím sám jednu stranu. Mm-hmm. Teď vyšiju. Nic, hele, omlouvám se, ale nevadí, já si fakt nechci kazit nervy. Jo, ale já to. Jenom. Aspoň si nainstaluj tu Stretch Brigádu. Přesně tak, dáme si Stretch Brigádu, vyhračení děká šelku. Hina si je ne, čau, díky moc za to. Tak se dáme si my, takový mix, že bychom si dali jednu gameu. Nechci. Vyklikat. Jo, já než to ale nainstaluju, tak to potrvá, že jo. No dič, právě já. Tak ale to, tak dič, ono už taky bude pak, jako klidně bych to pak v půle zapích. Mm-hmm. Už jedeme přes 2 hodiny, ne? Ne. Přes hodinu. No já už jedu přes 2 hodiny, ale já nevím, kolik jsi přišel ty, takže ale... Takže jen ještě jednou, díky moc. Vítej v partě. No. Ty vole, to jsem snad, odkud jsem snad ještě zovnem nehrál, kam si ho najít. Povodos, nemusíte přemýšlet zovnem nikdy, ale já si někam stoupnu a je to celý. To celá taktika. Já myslím, dobrou. Podívejte, E-stovka přemýšlí, dělo sklopeno. Hele, já půjdu snad na střed, vole. Tohle prosvištím. Říká víc gumových babíků. Tam jdeš. Já tady si stoupnu. To je všechno, co chci. Budu všechno, co si budeš přát. Tady si to dám. A tady, až vyjede, první bourec morušovej. Můžu. Můžeš sem na heaveny? Asi někam, jo. Ano, věřím v to, že když tady někoho spotnete, tak já ho vezmu. Je 7. hela? To není úplně ten správný úhel. Kdyby
byl někdo za tím křovíčkem. Pustíme za chvíli. Tak bych vám i pomohl. A nebo když jako vykoukne a bude si věřit, tak nedělá mi to problém. Ježíš, co to je za pozice, ty vole, co se to tady dělá? Já to koukám. Jeli ta, ty vole. Je to špatný zas. No, hele. Zákazník. Toho nemůžu. Do 36, teď jsem ho vyděsil dost, jako. To musel být za nula. Někdo ho střelil za nula. Já za nula, no. Přebíjí. To je ono. Už to lítá, 623. Je to slabko, ale přidat víc gumových medvídků. No, moc nepřidali teda. Ta ještě, ty vogo, ta je 4. Já ho neprobíjím do prdele. Aspoň ho držte na páse, to mi jako stačí. No, 9, 8, 7, 6, 5. Kam jí chceš, do hlavy? Jo, on se mu proběl trošku. Tady je furt tvůj? To už ne. Až teď, až ho trefíš. A musí to být za 6 vteřin. Teď. Ty vole, oni ho prostě... On tam už stojí, ale hoší půl bitvy jako. No já vím, je to smutný, jo. Mne fakt nezničitelné. Já, ty vole, bych chtěl jednou zažít takovou bitvu s IS-4, kdy bude kde stát jak vokurka. Všichni mi nadingají misi normálně. Ale úplná vokurka, vej? Ten byl tak špatný, hoši, jo. A vy jste to tak nezahráli. Já jsem ho nemohl probít. Tak máme dál, nebo co budeme dělat? Jediný, když ho probil, bylo v případě, že já jsem ho už neměl na to, na spocený. No, tak asi jo, ať se někam, jeďte se podívat, ty vole. Jakož je to takový jako na slabka zahraný, jo. Na středu nikdo není. Takže vůbec neví. No právě, já vůbec nevím se střed, že jo, z toho strach právě, no. A ta levá jako taky nějak padá trošičku. Padá hvězda do tvých vlasů, dělej něco tam, jako spotněte, ten Duda. Jakoby hradí arty nebyla Duda, a je ještě nic, nikdo nesvítí. Můžete ho střílet nebo ne? Já můžu, no, už jedu na něj. Tak než ho střílíš, tak mi řekni, já ho ochromím. Teď, pojď. Dobrý. Je schroblý, můžeš. Aha. Ty máš hečka. Já už teďka hečka zrovna, no, to vyšlo ještě. Takhle ty misi nesplní. Standard Bčko vzadu. Standard Bčko vzadu už nesvítí. No. A VZ 120. Co? Ne? Tak tu je 7, pojď, tu je 7, prosím tě. Jebe mu. To už tam jako zase nedokážu. Za barák. Musel hodně celovat. No prdela, zajízde, no. Ale to hodně celovat. Myslím, že se nedal úplně zajízde tohoto. Fáze tam, dobře. Bacha fáze. Můžeš tu fázi, ne? Do píči. Co mi tady dělaj? Jsem ti chtěl pomoct, tady bylo, no. Kam to šlo, nevím, dobře. Já mám smůlu a ty rány teďka trošku. Ti mi trošku zmizely. Jdu na to E5, jo? Tak dobrou, Krokosy, dobrou. Jdu na to E5. Ale počkej, ty vole, fáze. Arty na mě dá za milion. Fáze. No, někdo jí dal něco. 12 vteřin má. Už se opravil, už mu to došlo. Standard Bčko, vem. No jo, to je až za 20 vteřin už. Ne, tak fáze, jo. 15 vteřin, můžeš klidně spotnout to standard B. Měl na tu fáze, tady musím nastřet. Tak já se takhle otočím. Ne, prostě já nevím, co tady střílím, já střílím asi šneky. Já nemůžu nic probít, kamaráde. Jako rád bych, ty vole, nějak to, ale to není moc. Tady stojí 705 kanonů, celou hru. Ti povím, to je celou hru. Tady sleduju takovýhle věci.
Takovýhle věci, toho já se všímám. Tak mi řekni, kam to šlo, proč jsem tu 120 netrefil. To je hrozná hra. Jo, je. Šárfu, jak říkáš, jo. Ty zatáhnu, ale to je ne. Já si musím bohužel úplně takhle. Když musí chránit, jak se říká, zadel. Ale ještě vám prej jednou můžu pomoct sem, tak já někoho zkusím vybít tu fázi třeba. To Leopard, začím je. Nemůžu, jo, Leopard, hele, stojí dobře, počkej si. Já nemůžu, ale musím ho pojet, ne, zasnou do prdele. Když mi ho někdo rozsvítí, tak to do něj zkusím. Já bych ho jako mohl naslepo, ale to je zbytečný. To je zbytečný, jo. No, tady v té bytě ti moc nepomáhám teda. Už letí. To je prdela, no. Dostal, ono to přelítlo asi o milion. Kdyby teď byl, hele, dostává, ale dobrý. Někdo ho trefil aspoň. No. Málo, ale trefil. No. Yes, jezuši. Dal jsem ho. Jo, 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 mám splněný spot. Tak teď bych potřeboval někoho vypnout za full, abych nastřílel trojku. A já už nebudu moc teda střílet, protože já mám 16 a 3 a plus spot. Já bych potřeboval toho Charfutura teď jako trefit a vypnout, ale to... To bude těžký. Yes! Jsem na dobré cestě, pane Tome. Dobře, to je dobře. Dostal 1235. Ty píčo, tak pohodě, ale musíš to dát. Teď bych potřeboval toho standarda B tím pádem. Ale to 7-7, já jdu přejet na střed, jo? Okej, okay, já přebím na goldy. Aha. Ty vole, prej, on odjížděl ode mě a ještě tak jako stupidně se zastavil a fakt jí dostal na motor, ale úplně strašnou. Já se jenom modlím, abych to nedal já ty vole na XP, vole, protože já mám fakt dobrou hru zrovna. A naštěstí nemám moc nastříleno, to je jediná klika, musím mít tak milion. Kolik už máš ty teďka? 2-300, no, mně stačí tak dvě rány. To potřebuješ víc, abys to vyhrál. Hele, standard Bčko, jede ty na vás. Ty vole, si mě vypne, on jede pro jedu mě. Na něj, jedu na něj, jedu na něj, nejde pro tebe. Ne, pro tebe nestihne, tě slibuju. Slibuju, že tě nestihne. Že Tomáš se jmenuje Vracel, víš? Dobře, ho. Dobrý, nenaspotil mě. Aha. Tomáš se jmenuje Vracel, víš? Jo, jeď na tom středu, takhle. Aha. Uvidíme, hele ty vole, to je 30, pojď. Ne, ne, oni mi ji vypnou. No, pojď, tak hele, nedám na... to, pojď. Aha, pká si ty vole. Dáš, pojď, tady ještě jsou tanky. Já pojedu a naspítím tě, jo, připrav se. Pojedu pro tebe, hele, tady je mrtvá jedna svině. Jedna pojď. Svině. Mám dost hápek, připravený? No, já tam mířím. Nechci to úplně prodat, ale zkusím to hrát na hápka. Krej se za barákem a uvidíme, no. Uh-huh. Oni budou všichni najetý tady někde, že jo? A tam já mířím. Uh-huh. A tady si myslím. Uh-huh. Vela. Můžeš ho? 3, 2, 1. No, on je zašitej takový. Pojď. Nemohl jsem. To by nebylo na ránu. Já bych po něm vystřelil a pak bych nabíjel půl roku. Pohodě. Bude lepší rána. Budou tady věřím tomu, do FVčka. Podívej, kde je ten Charfutur, budou tady u mě už asi. Jo, já bych potřeboval do... A já tam jedu, jo? Jestli není hvězda zalezlá až úplně vzadu, tak bych ji pak mohl trefit. A do hvězdy to taky bývá střílej, jako střílej mě teďka, já střílím mě teďka střevou, už tam někde. Jasně, dobře, já mířím na tu dostal... cestu, víš, on bude v tom křoví. Nikdo mě nepomůže do píči. A já jsem, nerozsvítě mě prostě. To je smutný. No mířím tam před tebe jak... Ten skurvený hovno může furt volat prostě, to je nejlepší hovnař. Ten má hru, zabije to hovno. Dělejte. Ty vole, zase ten Charfutur, jo. Aha. Nechci znít jako, že nenažraně, ale... Dej ho, prosím tě. Yes. Já jsem ho nechtěl, protože teď půl minuty nikam hlavně nejezdí, nebuď odvážnej. Moc nebudu létat ještě Charfutur. Oni ostatní taky nejsou, jo. Tak... Jsem mrtvej. On může prostě ten baťák, tu si děláš prdel. Tak mě prostě ustřel baťák, a to je dobře. Pojď, Lexo, teď je to o tobě, pojď.
ale už ti nepomůžu, no. A to je dobře, já bych měl lepší hru pak než ty. Bude to si lepší stránky. Já ti věřím, ty to dáš. Já bych potřeboval teďka měkké cíle, anebo aby byly nalepený na sobě, no. Musíš tam zkoušet naslepo, než tam dojedou. Pojď, ještě jednou máš ránu naslepo, pojď, než tam dojedou. Ty vole, to je na hovno. Neříkej mi takovýhle věci, vůbec mi to neříkej, vole, protože to fakt mineš, to nejde to takhle střílet. Když jede. Ty jsi nestřel naslepo, ne? On jel a nosil naslepo jako naslepo po nich, víš? Ne, to. Musím si nabít a počkat si na tu hvězdu, až se rozsvítí. To je jediná taktika, protože ta hvězda je měkká, nebo ta 103B, to je jedno asi, který z nich. Máš něco na slepo, myslíš? Hvězda je jistější, nemám. No, možná jo, ale nechci na to spolíhat, vlastně jedna skočila tam na slepo do TT. Pojď, ale musíš ještě na 3 damage prostě. Val to tam. To ještě dáš. Že se spotne nějaký svinuch. Ty vole, kde jsou jako? Nemáš žádný konkrétní hovno, budou tam rohu, ně nalepený. Úplně v rohu. Teď. Pěti kilko. Jako neříkej mi, že jsem to nesplnil, ty vole. To mi ani neříkej. Ještě. Jo, jo. Tohle jsem jako dál. A teď musíme vyhrát, prej. No. Tu hrajeme asi, ale ještě musíš dát, ještě střílet. A ještě musí být nejlepší, no to budu střílet. No právě. Potřeba bych ještě jednu. Má tady futur, má 4 kila, já se bojím, 4 kila, já se bojím, že tě dá na XP, vole. Toho se bojím, musíš střílet prostě. Já nemáš žádný se kile, bojím, skoro. Že bych potřeboval tu hvězdu. Aspoň za litra. Hoši, hvězda za litva, pojďte, pojďte. Nemůžeš tu Artenu dát, aspoň? To už je mrtvá, bejku. Přál bych ti tu hvězdu za litříček, ne? Ježíš, dobrý. To byl aspoň můj, doufám, spot. No ale 30 vteřin to už nedám teď, no. Dáš, nebo? Nebuďte posraní, hoši, ona vás nemůže přece sejmout. Ty vole, jo, tady je. 20 vteřin, ale tak to já jí nedám. To je prdele, škoda. Škoda. Tak teď se modlit, lidi, buď a nebo. Modlit se, lidi, modlit se, jestli tolik se dal. Když by měl 260, budeš něco, hype, lidi, hype. Cihle, nevím. Pojď. Já to snad ani nechci vidět. Pojď, bude animace. Načítání. Ty vole nic. Ty vole, já nevím, co se děje. Hovno se děje. Do píči. První třída, třetí. Ty jsi druhý na expin, ne, on tě ten futur fakt dal, se 17 hápkama. To si děláš prdel, podívej se na to, on tě ten futur dal ze 1700 hápkama. To je ale debil, 3200 že jo. A 4 kily, no. Ty píčo, tak to je smutný tohle. To si děláš prdel. obětuji advokáru. My to tady celý dáme, ty vole, takovou game tady prostě a... Futur, vole. Futur se to naspotí, ty vole. Proč se nám tohle děje? Má Futur to smysl. Se to prostě naspotí, rozumíš tomu? Kolik máš naspoceno do píči? Vždyť máš naspoceno 3,8, ne? Ty vole, je to špatně, celý je to špatně prostě. Tak tohle nechápu, ty máš prostě 8,5 kombi, ty vole. 8 kombi. No, máš 8 kombi de facto, no. 7,5. No, byla to prostě jenom první třída, nebyl to master, no. No, no, ty vole, ofus. Neměl jsem střílet po té Artině a měl jsem si to pošetřit na tu... Na tu hvězdu, chápu, ale to takhle nemůžeš to uvažovat. Protože futur, vole. Chápeš to, ty vole. Já měl taky, vole, 3,8 spot, vole. A stru do vyčekou vody. Takže jsem nad tebou. Nevím. Tak to dej ready. Ještě si dáme jednu. A teď jsem takový rozechvělý, že ji nahradí Artin. Super. To je škoda, no. To teď jsem si fakt věřil. Tyjo, jak jsme to nastříleli ten spot. Já si říkám, tyjo, je to tady. Byla přesto ta dlouhá hra, kterou chceš, no. Přesně tak. Byla to dlouhá hra, utahaná. To je přesně to, co vyhovuje tomu, abyste to splnili. To je jedna ze sta bitev a pak vás přečůrá nějaký futur, ty vogo.
Musím říct, že tato podmínka je pěkně stupidní od VGčka. Ale jako fakt pěkně stupidní. Obzvláště proto, že dostáváte extrémně málo expů jako Artina. Já jsem smutnej. Ach jo. No. Jo, taky se mi líbí, že dále já si potřebuji už jenom hrdiny, ty jo. Už mám taky splněný. Jezdí, jo. Jestli si to musí vyjezdit Němecem. Jo, jedeme ty ne. Heviny ne. Jeď asi kam potřebuješ. Já si můžu střílet kam chci. Tady to dáš. Lexo, to není možný prostě, jak jsme to nemohli dát. Ty vláho, Lexo, chápeš to, Lexo. Já to nechápu prostě. Nerozumím ničemu už tady. Ty vole, takovej ranec konečně a on tě přirodní futur, vole. Ty už hraješ ty Artiny tak špatně, že už tě přirodní futur, vole. Přesně tak, je to o tom. Jeden z nejlepších hráčů na evropském serveru Artinu, vole. Ty piči, já se utopil. Tak jo, v pohodě. Tak to je samozřejmě taky možnost. Tak to jsem chtěl tohleto, no. Ale to se může stát. A tak zase jsi nechtěl být nejlepší hráč ve hře, viď? Nechtěl jsem... Ty vole, tak já se tady pohlubu kecám a já jsem se tady najel jakoby jak hranou na to. Jak píše Jin, prostě jsi mě podpořil. To teď se musím říct jako celou dobu. No já musím tady ještě FH. Pomohl jsi mi pomoct, to je primární cíl teď. Tom to vylepšil, prej. Jo, to je jedno, mě vykantrovala Arby. Jo, dobře, tak pojď se mnou. Tak jdeme. To byla hra pro nás, ale to přijde. Já jsem nepopojížděl. Já jsem zapomněl, že oni jsou to. To už, jak vyjíždím asi moc dobře s těma, ne? Se statama, že mě jako už se snaží hned kantrovat, ty vole. On ti dá kůr. Čekaj, já se na to podívám. Já jsem s to víc špatný než ty, ty vole. Já jsem nasranej, protože jsem fakt mohl prodat všechny hovna. Ty jsi ještě v šoku, viď? To takhle to neříkej, protože tě ty hovna se nechtějí zbavit. No, kles jsem na 42. místo na světě, já byl jsem 17. To je shit. Trapas. To je trapas, vole, to nechceš vůbec to. Tak, já si vezmu autobus. Oh shit. Tím to asi nedáš, ale... To nastřílím autobusem. Tady na tý mapě, tak jo. Tady na tý mapě, jo, no. Tady si hodně zahraješ vždycky. Tak jsi hodně někde, no. Tady jsem úplně v pohodě. Hodně budeš někde. Zlatý type nemůže prohrát. Podívej, s náma tady. Jo, to je já co oceňuji na tomhle tanku, tak je to samozřejmě tady uzemňovač, jo, vzadu. Vidíš ten zlatý gold? Tank. Může to vypadat jako kulovet, ale je to určitě na to, na uzemění. Vidíš se mnou z toho zlatého typa, nebo ne? Jo, vidíš, hele, to se vidí málo kdy, tak si jo. Pokuchejte se. Zlatý type 59 gold. Ne, si tak, abys mohl střílet, tam ke mně. Ty jsi vtipný. Ano. A ten je fakt hodně zlatý. Je fajnový, je to strašně pěkný. Je no, jako je to hezký, no. Ale co ty prachy. Nekup to. A to, že to nemá vůbec nic jako navíc. To je jenom skin, no. Jenom ti ukazuje, že jsi se koupil za hrozně moc peněz. Jo, zastavte se, kluci, to mě vyhoze. Hezky jsem tam dal páreček. 580 první radou, jsem spokojen. Když se tam takhle zastaví, tak se nebojím jim tam za chvíli poslat dalšího knédla. Oni ty ruský arty mají zase jako jednu výhodu, že jsou prostě samozřejmě protekční. Šnédl knédl, se říká? Tak jako všechno v téhle hře ruské, že? Akorát teda musím se... Ano, samozřejmě tohle mi vyhovuje. Pojď. Aspoň ho trošku vyděsím.
už jsem věděl, že to půjde do řídí, ale chtěl jsem, jak stáli tady vedle sebe, ty vole. Mohlo být mnohem lepší, Lexo. Hej, už nám zabili pana Spottera. Spurtera. Takže to zkusím ještě sem. Tady je docela dobrá skrumáž tanku, tady by to taky možná šlo. Aha. 1200 na dvě rány. Tak dobře na tři. Krásná práce. Ty bohu, tato ruská fakt může všude. Skoro všude. Jo, běžte k sobě, kluci, běžte k sobě. Muckejte se. Ne, ne. Pro mě na Artina za milion, to je svině. Nenávidím hovna. Taky ne. To nemám rád. Tak jak se vždycky všichni opravějí, ty vogo, ty jejich opravy. Tady stůjte. Ano, ano, ano. Ano, ano. Ano, kluci, jeďte spolu. Jeďte se spolu. Potřebuji se ještě nějak popojet, takhle trošku. No tak mírně. Tak mírně, jo, říkáš? Mírně, ano, ano. Aha. Hele, tady potřebujeme help, jestli bys mohl, prosím tě, nám pomoct. Jako by to hodně hoříme. No, já tam střílím pořád, jestli si s čím. A to jsme asi schořili. Vole, oni mě prostě můžou střílet, to jsou takový zmrdi. Ale já už to pak neskopím, takhle jako blízko už pak nebudu moc střílet. Já spíš zkusím ještě zdrhnout, jestli se mi to podaří. No. Ještě zkusím je sem pomoct. Já jenom prostě mega rychlá zdrhačka nahoru, jestli se mi to ještě podaří sem za tebou a... No já zase naopak mega rychlá zdrhačka tamhle dolů a... Strašná hra jako jo, já mám plnou nulu. Já mám 300. Mám 2200. 2200 máš jo? Mhm. Si vole. To je pán tohle. To je dement, pojď co mi dělá. Hovna můžou všude. Tak bude ment, vole. Myslíš, že bych to takhle zvedl přes ten kopec, to asi ne, ty vole, to bych chtěl moc. Ty... tady ti nefakne to už. Tady už ne, tady už jsem malým pánem. Zatáhni to, vole, zatáhni. Ty tak přece jim střílet, když už jí na ránu, vole, jenom to tady nabíje, to stíhat střílet. Jeď do zádu. Čekaj, já musím si nabět. Ty to ustřílej. Ty, bohle, jsem měl nějaké na autě. Tome! Ano. Pomoc! Pomoc! Zdržím se, zdržím se. Nesnažíš, snaž se víc? Snažím se, nebo? Tady, ke mně, myslím, ale. Jo, přebijím, přebijím, přijdu. Přebijím, jo? 13 sekund. Co tam je? V prdeli. Jsem v prdeli. No, už se taky ráno, to tomu se udělám. Má dvě venku. To je pořád o jednu, o dvě víc, než potřebuje, aby mě zabil, bo. Ty, to je ostuda. Jak jste viděli, osmička, jak sice si jako nastřílíte dost, jako, s tímhle tankem se dá. To je těžký splnit, no. Ale nedáte to, no, nedáte většinou asist, protože to hrajou řepánci. Je to tak? Ty vole, my jsme to nedali úplně o hovno. Od kolik to bylo expů?
Nechci se o tom bavit. Nechápu, jak to počítáte expirou. Pak to nechápu prostě. O dnešním streamu nebudeme mluvit. Nikde. A nikdy. Zakázaná věc, prostě, viď? Přesně tak. No to je život tohleto, ty bohu. Je to ještě vůbec život? No, tak, zase spojenec. 2200... No... Zcela jasně, úplně maximální damage ze všech a zase bych prostě dopad jak pitomec. Takže zase zpět sem. Třebujem tu utahanou hru. Teď jsem namotivovaný. Potřebovali bychom, víš co bychom potřebovali? Prochorajdu, ale pomalou. Aby tam nebyly žádný spoteři ideálně a... Rozumím tě. Já jelo to jen tak jako... asi jednou artinou, co už budu já. Chtělo by to něco, aby jsme se zahráli, víte se. Nějakou sranda battle. Co si vzít, abych to měl takový vtipný? Tohle? Ne, tohle ne. Motivačně. Jsi 705A motivačně, ma. Fakt? Chceš, aby se zase 705A? Nebo jes 4. Taky dokážeš hledat, co zastavit. Viděl z toho knedlíka, jak tam stál ty vogo a bokem dingal všechny. No úplně hrozně nesmyslně, no. To bylo jako ještě fakt zvláštní. Ale něco už vem. Šíberu. Baví vás to ještě, ty hovna? Nebo já vezmu pak normální tank, jako tohle. Abych vás nenudil. To abych nerad. Ty vole, nechápu, jak mu být takový slabko, takhle tě dát. Já to by teďka tady koukám. Ty vogo, mohli jsme, teď jsem už mohl sedět ve 260, ti říkám. Ty vole, to jo, no. Já to nechápu prostě. Ty jsi byl prostě druhý. O sto expů, ty vole. Druhý? O sto expů, ty vole. Píčo, 178 sekund ochromení, ty vole, co víc jej. Oh shit. Čau Petisi. Jo, tady nějak musíš na ty heavy prostě vidět. Vím jak to uděláš, ale musíš. No, tohle je o ničem. Já tady mám člun a nemám si kde zaplavat. Jak bych ti to řekl, najedou sem ty ebři. Aha. Strašně vybijou arty, takže já... Bude to znít blbě, ale pojedu na to háčku nejdřív. No to ne, tam je spotne taky jak svině. Protože chceš to tady jakoby se mnou, jakoby no, na to háčku. No jedu tadyhle doprava, někam se tam chci zašít nejdřív, než ty ebři přejedou. Nebo tady budu, kde bychom střílet prostě ty hevede, ne? Tady podstatnou vidíš tam naproti, na ty metka, jak tam budou najíždět, víš kde, přes most. Uvidíme. Každopádně nechci jet tam, kde vím, že... Projedou teďka ty ebři a je konec. Podívej, jak tam najeli, jak jsem, jako bych to neříkal, ty vole. Já na ně nemůžu naslapka, ty vole. Jaký je ten zbový, ne, on zahoří, vole, ten 95, tak to jsou smutné tady hodně. Budu úplně nejvíc smutné. Aha. Ty vole, to je sraída. Už je to ještě, pojď. Dobře, dál.
jsou zlo 3. Čím mě probil? Hečkem, jo? Hel, pane, můžeš si hečkem, jo? Tady. Jako to, takhle, nikam se odsud stejně nedá střílet. To mě bude hečkovat, prostě to je zmrt, vole. A? Ahahaha. Ano. Ano, pojeď. Ten největší hečkař na světě, vole. No tak pojď. On mi zhasne. Taky for, ne, tohle? Helej. Asi ono, asi to je for. Hele, Leopold, já ti říkám, že tady pan Leopold. Já bych ho chtěl. Já nemůžeš, viď? Ha! Jako prdla jsem. Jako prdla. Jak bombonka jsem si ho dal. Když už si myslíš, že jsi v bezpečí, přijde Lexa a zatočí se. No, jsem tady dostal pěkný reket, teda musím říct. Rektáž? Aha. Mouse, ty pičo. Proč tady je mouse? Help. Proč mu dal pás, vole? Ne, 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 to nikdo, prosím, help. Mouse. Ale tady nikdo ne, to je. Tak mě zabil, vole, na ránu. Prej neprobitelná IS-4, on mě dá APčkem, vole. Je to fraje. On je vysoký, no. On se ty střechy nebojí. Já bych potřeboval, aby třeba někdo někoho spotnul. To by úplně stačilo. Je tady spadnulo křoví. A tady taky teď. Ježíš, oni jsou tak neopatrní, já tam nemůžu střílet. Tady už je hrozně umřou, no. Tak už to naspotujte. To u tebe skoro. Padlo hodně vedle. To je bitva, vole. To je plitvič, tohle plichtič možná. No ale už konečně vyjeli naši. Že jako přejedou. No. Konečně to začíná dávat smysl, ne? Nevím, no. Ten to tam točil, ten Eber, pro diváky pěkně. To byl Eber, tady teďka šli rozen dál, vole. Jo. Já jsem vyšel na tom, tady. Tam patkým se, vole. Poslední věc, co můžu udělat, je tady propadá 279R, jo, ne, nemůžu pro něj udělat nic. Nemůžu. Ajajaj. To prostě jde pro tedy. To bylo se na hovna. Já bych chtěl pomoct s tím badgem, ale... A ještě pořád 21 vteřin. Ty vole, zase nic, to je prostě moc blízko. Oni všichni zase naši už umřeli, nebo jak, jak oni to mají, jako? Jo. Co, badger. Máš rům.
Jo, ale Eber jako tady jezdí náš. To vyhraje všechno. Kvěčko je. To je kilo. No, za nula, viď? Do prdelky. Wow, ale ten se s tebou nemazlil, co? Ten ekiláček. Mouse zasranej. Jelej, Ebr, yes. Bugy, pojď. Já to nedám, že jo, protože ne to. Bugy to dáš, Bugy to dá. Já nemám. Bugy to nedá, ty vole. Dobře. Yes. A teď budu moc pomoct zase s tím mousem já třeba. Dobře. Já vám čumí jamně, ale. To je výchcanec. Ale oni na něj najedou ze zadu. Jo, musí to zahrát. Bugy chce šestej kill. Bugy špatná zpráva, vole, on tě chce. Že bude. Bugy nevím, jak tohle udělal, ale... Tohle to je slabko, on měl zase opravit to bylo. Yes, Bugy. Ne, Bugy, oni tě vzali. Kdo to vládě, abych se rád napil, já už se to všechno vypil. Bugy, já ti ten kill tak přál. Co zase bilagame. To ono, tak ještě poslední takovouhle, ne, zkusíme. Musím si dát ještě jednu na splavení chuti. Jo, s hovnem. Jako rozhodně nechcete končit Paříží s hovnama. Přesně tak. Hej, tu mi si taky jedeš petisy, no tak ideál. No ty vole, viděl jsi to dneska tohle, jak se dál. Já jsem to dal a byl jsem druhej. Druhej no. Petisy. Druhej, no. Protože nějaký blbeček. To chce Sider. Sider už bublá, ale bude až tak v únoru nejdřív. Bylo to smutný, jo, prostě. Nevím, co k tomu dodat. A medový speciál možná ještě díl, protože ten si probublá, podle mě, ten bude jako, ten pojede dlouho. No, musím si šiperu dlouho. Asi pak dáme ještě na závěr emánky. Tak pro zábavu. Co ty na to? Jo, už se obhajuješ, protože víš, že tohle nebude voda, viď? A tady můžeš všude, ne? Tady jsi v pohodě. Přeju ti dlouho gameu. Čeho, pane Alexo? Kam tě máme? To je jedno. Mám tě držet levou? Pro změnu? Hele, fakt to, tady asi můžu kam potřebuji. Je to klasicky na EV, jadu na EV. Já se bojím, že mě někdo vyklikám přímo, ale nejlepší je něco tamhle. Já to mám radši z té druhé strany. Tady TNABG, vole, je takový ještě nejistý chlapec. Pomož mi. Ty, než tam dojedu, tak už tam budou zase všichni. Ty tam můžeš zase skropit, ne? To nemůžeš. Jejich hopna teda může, koukám. Dobře, on se opravil už. On netrfil, to je škoda. Letí, bum. Jo, dobře, ty. No, třeba bych jim to tam trošku napustit. Já to viděl, ty vole, no, tak jo. Tak jo. Jsi tak tam nebudu už nakoukávat. Tak jsem mrtvej. Ještě ovno. Já mám skvělý hry na závěr. Mám skvělý hry na závěr. Jsou tam všichni vzadu. Já si myslím. Jsem měl blbost, musím jít spodem, no.
Aspoň ti nebudu kasit hru. Jo, nebudeš teď nejlepší, viď? Přesně tak. Můžeš teda co mohl dávat raketky, ne? Teď ti 113 dostala na přímáka, no. Můžeš říct za kolik? Ještě pár jebl. Říkám, no. To je spoustu tanků, který budeš padat, byl to bych ti přál taky. Kdyby ho někdo spotnul, tak jak bude přejíždět, to by bylo boží. To viď. Kud si mám nabito, chci si někam střelit, tak jo, je petem. Říkáte petem? Hmm. Slyšel jsem tady nabídku petna. A FVčko, pojď. A perho. Tohle perho, ale... On mí, každou ranou mí, ocas. Je. No tak co dělá? Tak to je konec. To jsi ještě nepapal. Tak to kamarádi zlatí chundelatí, tohle byl teda provar od vás. Přikryje, bo. A jo, tak napravil jste. No tohle asi ale nebude úplně vím. Prase, ne. Já jsem si myslel tohle, ale už si chci střelit spíš do toho prasete, no. Dobře jsi to opravil. Ale já bych někdo střílal o mě. Doufám v to. Byl na páse, že jo, to promeškali, 11 tedy ještě jako... Jak se říká, může? Ne. Nevypadá. Kdo se sebe pěknou. Pěknou bábovku. Snej, počkej, to prostě je důležitý. Když koukám, kam můžu jako jinam, tady je schovaný už. Tadyhle hele, je sedm. Co to je E5? E5 by prej šla. Ježiš, ještě mi ukáž bok. To je sexíček úplně, je. Jo, dostali. Ochu, ten jí dostal. Ma. Asel, viď? Námlask, ty vole. Jej, jíček. Jsme zhradali za kolik, no. Škoda, že potřebuješ spoty, no. Potřebuješ spoty, kámo. Za chvilku tady výrazí. No. To je nepříjemná situace. A už ne tolik, ty vole. Už jenom trošku. No jo, ale... Střílej okolo. Až náš tým je docela... Jako plnej slabků, nevím. Teď se spodla ta E5, kolik má apek? Ta E5, nevím. Kluci, pojďte nějak, ty vole, něco dělejte. To jsi měl prát naslepo. Proto jsem to nebral naslepo. Velká škodička, měl zas popravy, no. Trošku jsem čekal, že dostane za víc. Jo, ale tenhle ten jeho, oni ho ale už mezi tím možná nastříleli. Kdo ví? Tu E5, víš? Čekal jsem tak dlouho. Čekání na Gustava. Tak co vy na to, pane Gustave Gustanovič? Gustavovič, jo, grill. Chceš to vzít těsně u zdi? Tak to tam vem. 630. Dobrý den. Ty
jsi vzal jako hodně, ne? Nezdáš damage, nedáš spot, ty vole. To by bylo takový úděl, ne? A já ti říkám, že ten spot je strašně těžký v době, kdy teďka jsou prostě ty obnovitelné doplňky, tak... No, je to těžší, no, dost, no. Na začátku bitvy dáš první ránu, všichni si to většinou opraví. A takhle ke konci bitvy to zase je úplně to samý, že jo? Je to tak, jo. Jako tu je sedmu víš na slepo, že bych vzal, ale ty Blagril tamhle. Jsem ho nedoletělo to tam tak rychle. Jsem si měl počkat na tu jesernu vůbec. Ten dáš teda, budeš mu příležitost. 20 vteřin. On po ním nikdo nejede zatím. To by mělo dopadnout, kucí. Jestli bych mohla dostat, viď? Bubek. Ne. Last shot aura, běžný vole. To jako bylo, s Artinou jo, last shot aura jako ale. Kam to doletělo, pro boha. Nevím kam to letělo, ale... Co tragédie. Nemohl být mrtvej, že jo. Neodjel, víc, přičo tam co, tu Artinu. A ah, škoda. Ale ne, ono takhle blípne. Ocas. Ta jeseň mám byla souzená prostě. Byla jo, byla. Hele, tak mám 2-8 viditelných. Aha. Uvidíme, nakolik to jako dopadlo s těma slepáčkama. No určitě nahodně, ale škoda toho spotu. Tady bys měl na spotce do Ivy, jakož na trikováru. No, no tak nějak pancer má 4 kily a tak, to ono bys asi jako na spoty nebyl zase první, no. Je to tak, no kdybys byl první, tak se vysměl úplně nejvíc všemu do očí. Já bych se už nespal, to už bych byl dneska hodně smutný. To je druhá varianta, to si myslím. Kamufláž klanové skvrny, jo, já jsem dostal. Tak dobrý. Ty tak 3-9. Máš nastřílenou, no. Dobře ty, no. No, ale vidíš, že prostě nastřílíš 3-9 a je to na XP stejně furt málo, jako jo. No, jasně, no. Neměl jsem se to ochromení. No. Tak jo, hele, takže na závěr dneska výjimečně emánkama bych to zakončil, ne? Jo, jsem pro. A... Bude to. Teďka se trošku rozehřeju aspoň. Hele, dobrý znamení jediný, který ti můžu říct, že ani ten, když se podíváš, tak Ekelo nemá moc expů za to, co nastřílou. Takže dobrý. To je dobrý znamení. Ne. Tak já si tam jdu proti těm Emrům teda užít, no, Emanu, když jsem byl. My nebo oni, viď? Co, pan Alexo? Mhm. Jo. No, bude to těžký. Však to je, oni totiž to uvolání, jako, tam budou rychlejc než já. To asi budou, je rychle než já. A to nevadí, to je sranda. Pojď, bude prdel.
Už to svítíš? Jo. Dobře ty. Já mám position, tam nejezdím. Tady vyzkoušet. Hele, spotnu tady Ebra. Aspoň Prey. Dobře se dal. Aha. To ještě nevím, jak moc dobře. KV4 nějak dostala. Aha. Ty vole, projíždě, jako je to pěkný, ale já teď nemůžu střílet, no, bohužel, jako že bych... No, on nikdo nestřílel, bohužel, já jsem to spotěl, ale nikdo ho nestřílel. To mě mrzí, no. Tyhle tady nikdo nestřílí, já tady svítím broťáka, nikdo nestřílí. Já tady vidím tank lidi, ty vole. No určitě, vole. Tady nikdo nejel, kdyby se ptalo. Pane Alexa, to bude game. Jo, vůbec. Už to vidím špatný, velký špatný to bude, hele. Velké špatné. Jako... No. Já tady ještě chvilku zůstanu, protože se mi nikam nechce jet. Aha, mě zapálili. Když vidím přesně to. Mě zapálil, jo. Kdo to byl? Ebr, jo? Ebr, aha. Zajímavý, že jsem ho nespot, jo. Ale je evidentně podle mě v tomhle křoví teď. Dohořel jsem, dobrý, no. Tak jsem dohořel. Tak pohoda. Tak, tak skvělá hra na závěr. I tak pohoda. Ty vláho, to snad ne. Kdy bude další stream a co bude? Hele, když to dobře půjde, tak... Bude stream zítra. A co bude ti zatím úplně nedokážu asi říct. Ty vole, hele, ať ho nechaj odjet. Víš to? Nechaj, okay. Ještě naopak. To si děláš. Kozičky země. No tady už nikdo není, to je prostě lost jak hajzl. Mhm, jo, je tam. Tam dokonce ještě Chariot je ten... Teď mě chtějí naslepat, ne. Prosím, ne, prosím. Jsem do bezpečný Lexa, jedu do hajzlu. Přebiju si. Co říká Everplay? Ty vole, já jsem dal za nuláčka, jo. A ten Ebr byl tamhle v tom křoví, vidíš, to jsem mu nečekal. Další zapálení tanky stavby. No, to bylo špatný. No nic, je čas to ukončit. Takže díky moc všem dneska za sledování. Pokud se vám stream líbil, budeme rádi, když necháte like či koment třeba na YouTube. V neděli budou tanky. Zítra bude stream, přemýšlím z čeho, ale asi nevím. Myslím si, že tam mám, jo, já už vím, bude docela zábavná hra. Doufám, že zábavná. Je to, jak se to jmenuje? Alchemist simulátor. Budeme si hrát na alchemisty. Nevím, jaký to bude, protože jsem to ještě nehrál, bude to first feel, ale přišlo mi hrozně vtipný, že někdo vymyslel se simulátor alchemisty. Aha. A trošku mi to připomínalo grafikou i provedením Shopkeeper. Kdo zná Shopkeeper, tak asi si dokáže představit zhruba, jak to vypadá. Přišlo mi to fakt docela takové sympatické, řekněme, jo? Yes. No, a to je asi to tak ode mě vše. Já se koukám, jestli vás můžu někam odeslat. A pozdravujte Jetta, hezký večer, dobrou noc a díky moc, že jste přišli. Čau, Parto. Čau, Parto.